Tak hezké odpoledne. Jsem moc rád, že vás mohu přivítat v aule Arnošta z Pardubic v takto hojném počtu, že vás Čaj opáté zase přilákal. A především, že vás přilákali naši dnešní hosté, které bych chtěl pozvat na pódium na šálek čaje a na povídání. A zůt tedy mezi nás moderátora, novináře a autora vlastního podcastu Čestmíra Strakatého. A novináře a zahraničního zpravodaje České televize Andrease Papadopoulose. Já je tady. Dobrý den, děkujeme za pozvání. Dobrý den. Tak, pánové, dobrý den ještě jednou. Vítám vás na Univerzitě Pardubice, to si trošku. Tak, abych mohl číst taky. Moc děkuji, že jste si na nás udělali čas. K, tomu, k té kávě přidáme trochu čaje, jestli se nezlobíte, Andrási. Mně napadá první otázka, což já už jsem se vlastně dozvěděl, ale nevím, jestli to budou vědět naši diváci, jestli vy dva se znáte, protože oba, má, oba jste byli nějakou dobu, vy jste současně v České televizi, ale vy jste tam taky působil. A tak mě napadá, Vesík, jste se nám? My jsme se potkali na a poprvé. A já jako nechci úplně teď říct, že když tam byl Čestmír, tak to byla pro mě taková televizní prehistorie. Tak řeknu, že to bylo prostě tak dávno, že já jsem tam ještě nepracoval. No, já jsem totiž teď přemýšlel nad tím, jestli jsme se vlastně potkali. Protože jsem nějak kolik let. Že jsme se možná mohli potkat, ale asi ne, no. Můžu se zeptat, kolik těch let? Ne tak jsme se tam nepotkali, <laughs> když, když bych jako provedl ten výpočet, tak uh, myslím, že jsme se tam minuli třeba o rok, dva. No, já bych se asi, pánové, dostal rovnou k takové uh, asi obligátní otázce. Uh, zda jste vždy chtěli být novináři. Andreasi. Mám začít? Jo, já ano, já, <coughs> já o tom mluvím, kudy chodím, protože uh, jsem rád, že jsem si jako vysnil povolání, které ve firmě, pro kterou jsem prostě to chtěl uh, vykonávat to povolání a že se mi podařilo vlastně od jako uh, úplně těch prvních kroků až vlastně se dostat na to místo, které jsem vždycky chtěl, takže jsem za to rád a jako je, je, je to tak, že jsem chtěl být zahraničním zpravodajem České televize a tím jsem se stal, takže mám v tomto velké štěstí. A vy, Čestmíre? Ne, já jsem, já jsem nechtěl být novinářem Uh, nevím, asi bych neřekl nikdy, ale, ale rozhodně jsem, to nebyl žádný moje vysněný povolání. Jak to říká hezky Andreas, to je takový jako dobrá story. Uh, já to mám tak, že jsem vlastně skončil v novinářině úplně náhodou. Uh, v určitý nějaký fáze mého života jsem uh, chodil na práva, pracoval jsem v advokátní kanceláři. Ta práce mě extrémně nebavila a advokace se mi zdála být jako. Uh, Rozhodně ne, cesta, kterou bych chtěl jít. Tehdy jsem studoval uh, obor, který se jmenuje Arts Management. Uh, nedostudoval mufrem. A Ale všem vám doporučuji, abyste dostudovali, protože já jsem sice nic nedostudoval, ale uh, kdybych býval, byl dostudoval, bylo by to tak jako lepší. Uh, no a vlastně na, úplně náhodou mi tehdy kolegyně, uh, pozdější kolegyně, tehdejší kamarádka, mě upozornila na to, že nabírají v České televizi na 424 do směny a nějak jsem se tam dostal. Takže ty jsi byl na směně? Jsem byl na směně. No tak to jsme se tam nepotkali tím pádem a minuli jsme se o několik pobár Ano, já jsem, já jsem šel od úplného dna, doslova od dna české televize. To jsi nešel od většího dna, dna než já? Protože ty jsi, tvoje dno byla ta denní směna. Ano. No tak moje dno bylo ještě ty moje tvoje, dno. Tvoje dno bylo Arpa? Moje, d, uh, no. ne, ne, moje dno byla uh, Ostravská, nebo takhle, nebylo to dno. <laughs> Odvolávám, jo, ale... Tady nejsi v Ostravě, tady a, můžeš. A tak, a, a tak jo, tak moje jedno byla Ostravská česká televize a tam mě vyhodili, nebo jako nechtěli mě tam. Já jsem tam šel, měl jsem řečové vady, schválně jsem řekl řečové vady, protože mi nešlo ř a d. A, a vlastně tehdy ta šéfka, zpravo, šéfka redakce, tak já jsem se tam jako a, hlásil na správce sociálních sítí, tak to mi řekl jako, že ne. Potom jsem tam šel na takovou jako stáž, kde jsem se jako víceméně vetřel prostě a tam to bylo takové jako hej, hej pojď sem, ne, nezacláněj a když jsem se ptal, jestli by třeba nešlo jako tam zůstat a nějakým způsobem se vypracovat a tak dál, tak mi jako řekli, no, tak to ne, na televizi to není, synku. Tak jsem a to bylo, já nevím, to bylo někdy prostě před prázdninami nebo něco takového a tak ty prázdniny jsem strávil tím, že jsem odboral ty řečové vady vady a, a vlastně v září jsem se přestěhoval do Prahy a šel jsem do Č pražské české televize, a tam jsem za, jako šel do toho dna, což byla ta redakce plánování a analýz Arpa, no tak to je prostě jako čistec zpravodajský, protože tam prostě lidi, kteří jsou docela dost neskušení, a já <laughs> jsme hledali <laughs> for tak jsme hledali vlastně témata pro ty jako velké novináře. Moje první téma bylo, že Saska, nebo jo, že Saska má rekordní zisky z hazardu. To jsem našel jako v nějakých veřejných prostě zdrojích. A víte, co z toho bylo? 20 sekundová zmínka v hlavním vysílacím proudu 16.35. A víte, a víte, jaký to byl pro mě velký úspěch? Já jsem si to vyexportoval a poslal jsem to úplně všem. A říkám, tak, a, a celá ta rodina. no A kde jsi? A, a tam ty, tam ty obrázky, prostě takové to počítání peněz, nějaké záběry saské, kam no já jsem to napsal, nebo já jsem zjistil, napsal, že oni. Aha, mm -hmm, tak jo. No tak potom jsem už se jako někdy i objevil, a to bylo jako takové méně uh, slavnostní to objevení, no spíše bych na to radši zapomněl. Čest míre, vy u sobě říkáte, že jste stydlivý introvert? pokud se nepletu, minimálně v jednom rozhovoru jsem to postřehl. A to může být vlastně ve vaší profesi někdy trošku výzvou. Jak se s tím popasováváte? Tak zjevně skvělé. Výzvou to pro mě určitě je, nebo bylo. Je to jako proces nějakého každodenního asi odbourávání. Je to samozřejmě asi lepší, než to bylo před těma šesti lety, kdy jsem začínal. Šesti lety, řekněme. Uh, teď myslím na obraze. A je pravda, že já jsem ještě předtím měl, ještě vlastně tehdy v četři, ještě jsem měl nějaké jako, uh, vstupy do vysílání a bylo to teda tra tragické všechno. A jaké bylo téma? Uh, byl jsem na demonstraci. Ne, pozor, pozor. To by dali demonstraci. Byla nějaká, vraž, ne, byla nějaká vražda a já jsem já jsem měl na nějakou vraždu a dělal jsem telefonát uh, do vysílání. Moje téma bylo, že se ruší psí hřbitov. <laughs> tak pozor, ale to je, je to... Tak to mám ještě podobnou věc. Moje jediná a, a, a první a jediná reportáž byla, že v zoo pojmenovali hrocha váleček. Takže prosím pěkně. A byl tam Marek Eben. No tak to mělo dobře, ale když uvidíte redaktora České televize, že je v zoo, tak to znamená, že začíná, protože moje druhá reportáž byla o tom, že se narodilo pět gepardů v Pražské zoo a byl tam... No, já ne. Jo, dám, dám Přibáň tam byl, takže, takže Pražská zlo si bere náhodně jako osobnosti a plus tam prostě hostí jako úplně náhodné začínající redaktory České televize. Já jsem navíc řekl v, tom, v té reportáži, že se narodilo pět paterčat a to je moje kontrolní otázka. Kolik je pět paterčat Gepardů? Pět. No 25, že jo? Ale já jsem si taky myslel, že je pět. Takže prostě já jsem v té reportáži řekl, že se narodilo pět paterčat a hned si mě zavolali potom na kobereček a říkají, tak Andrea, kontrolní otázka. A pět paterčat, kam pět, no ty jsi úplně blbej, že jo? Prostě to je pět a dvacet, pět, pět. Krát pět? No tak od té doby vím, že jedno paterče je vlastně jako... <laughs> jedna paterčata, já už to taky teď vím. Pomnožné slovo, no, vzdělal jsem se potom. Pardon, já jsem to ukradl úplně teďka. No mě tehdy totiž taky Marek Eben, introvert. Mě tehdy taky Marek Eben ukradl mikro, mikrofon. To byla taková jako kauza, kde zase vlastně mě říkala, že jsem debil, protože jsem mu, uh, se mu vlastně dal mikrofon, on byl takový aktivní a tak mi to vzal. Ne, to mi řekli potom až na, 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 debří, na debriefingu, takzvaným. No, uh, takže s tím nějak bojuju. A, a, jak se to zlepšuje, je to takový proces. No. A už to není tak hrozný. Ono, nám se říká údajně přeučení introverti je to celá skupina lidí, na Twitteru se to, se to občas objevuje. Nemám k tomu žádnou, žádnou veselou historku. A vy, Andreasi, teď jste taky prozradil, že jste introvert, ale moc vám nevěřím. No, tak já to prostě... Uh, já je z ale... Introvert. Já jsem s tím bojoval trošku líp asi, <laughs> ne, já jsem jako vždycky byl prostě takový extrovertní typ, no, takže... Asi víte, to je možná ten důvod, proč uh, jako uh, mě to povolání jako lákalo vždycky, Jsi říkal, že když už mě vůbec nevadí vystupovat před lidmi nebo prostě nějakým způsobem jako se strapnit třeba, udělat chybu ve výpočtu gepardů a tak dále, tak prostě uh, nějak mě to jako lákalo vždycky a, a, a ten zájem o ta témata jako určitě no. Speciálně o Střední Evropu, dějiny Střední Evropy vůbec celého toho prostoru a vlastně uh, a tak obecně no a plus jako když se to kombinuje ještě s tím, že je možné to nějakým z... extrovertně introvertním způsobem podat, tak uh, vlastně mě to jako na tom baví no. A když se zapne kamera, působí to na vás nějak v tu chvíli, než se rozpovídáte k tomu tématu? Ten moment má i nějaká ta tréma? Hlavně teď to nepokazit? A, jako ne, tak je to rutina už. teda. A, předtím to asi bylo horší, ale tak, taková historka z natáčení, prostě americké filmy, vždycky, když je nějaká televize v Americe, prostě ten morning show teďka, prostě já nevím, The Newsroom, ten seriál, tak tam vždycky ti Američani dělají prostě takové to jako tři, dva, jedna je to na tobě. A ta, a tak toto, kdyby na mě někdo udělal, tak jsem z toho úplně nervozní, ale ono to, zač ono to jako vypadá v praxi tak, že prostě kameraman zapne kameru, když nějaký živý vstup, zapne kameru, zapalí cigaretu, jo, a dívá se tak jako na mě a já, jako vlastně už to je taková jako rutina, že tam není takové to drama prostě, že to si, si jako s tím třeba lidi spojují, když se dívají prostě na ty nereálné takové ty ještě jeden stereotyp, to je úplně mimo téma, jo? prostě jak já jsem introvertní, tak mě to napadá. Prostě, když vidíte v seriálech nebo ve filmech takovou tu scénu, kdy jakoby politik prostě nebo někdo jde, nějaký odsouzený, nějaký politik prostě vyjde z, schodby chodby a tam jsou takové, takové, to, takové to, mufloní stádu novinářů, které řve páté přes deváté, to prostě není pravda. Jo, tak to prostě nefunguje, jako, tak to něk, jako není, vždycky z těch novinářů v těch filmech dělají jako úplné stupidy s prominutím, ale jako Uh, jako ne, není to takové dramatické, takže ani ten živý vstup vlastně není jako potom tak dramatický, že bych z toho měl bršit takovou nějakou trému. Takže se neperete o slovo, kdo bude první z těch televizí? Nep, neperu, neperu se o, o? Jako je v těch o slovo, amerických o slovo, o slovo, že se, se perou v těch filmech, takže takhle to neprobíhá. Uh, no tak jako ne tak dramaticky, no tak jako tak blbě, jako že, že by to vlastně jako někdo prostě jen tak jako křičel prostě z, z ničeho nic na úplně jako často v těch filmech, že to je nějaký no-name non lidi, prostě mají nějaký problém na americkém středozápadě, je to vždycky 20 novinářů, kteří jako žovou, že a jste, to je o A jako, to, není to tak dramatické prostě, jinými slovy, jako... ale jsme tak já subjektivně to vnímám, že prostě jako to drama je mnohem menší, takže i ta tréma vlastně jako, jako rychleji opadá a tak dále. Jste oba novináři, ale vlastně každý tu práci, tu profesi vykonáváte trošku jiným způsobem. A mě zajímá, jaký je váš běžný pracovní den, čest míre. Jo, tuhle otázku jsem v té přípravě viděl. A, a vlastně jsem se dlouze zamýšlel nad tím, co vám, co vám budu říkat, protože můj dnešní pracovní den uh, se skládá z podstatě z toho, že jsem uh, vstával opakovaně se svou dcerou, který jsou teď tři měsíce. A, a různě jsem jí krmil a měnil plenu a dělal další podobné věci a nosil. A, a to jsem dělal několik hodin. Takže a mezi tím jsem si domluvil nějaké rozhovory, mezi tím jsem trochu připravoval nějaké rozhovory a, a pak jsem byl cvičit a, a jinak už jsem to moc nedělal. Takže hrál jsem Diablo 4 na PlayStationu, všem doporučuju. Diablo 4 je výborná hra. A moje, moje výhoda, moje práce, a nevím, jestli to zná Andreas, ale moje výhoda je, že moje práce je extrémně flexibilní, takže já mám dny, kdy mám jako opravdu extrémně náročný tři rozhovory, je to všechno hodinový, člověk se musí soustředit a, a, je to fakt jako vysávající. A pak mám dny, jako je třeba dnešek, kdy v podstatě jediný, co, co jako dělám, kromě nějaký přípravy, nějakého jako mentální práce s těma, s těma rozhovorama je, že jsem přijel sem a, a tady teď něco povídám kolikně. Takže, takže já nemám úplně běžný dny, mám různý dny, které jsou různě náročný, a, ale ve výsledku člověk zjistí, že ta práce je něco, z čeho stejně jakoby nevypadává mentálně. Že stejně pořád přemýšlíte o tom, jako s kým budu mluvit, nebo na co se budu ptát, nebo jako něco jiného, sto věcí. A, no, asi tak. Kolik času vám tak zabere v průměru příprava na nějaký rozhovor? Vím, že se to musí lišit, samozřejmě host od hosta, ale tak nějak přibližně. Leží se to host od hosta a, a taky se to mění v čase, protože jak András mluvil o té rutině, tak uh, to je prostě silná věc. Já jsem dřív strávil v přípravě na některé rozhovory jako doslova dny a to už teď rozhodně, rozhodně nedělám. Samozřejmě třeba to nepodcenit, pořád to trvá uh, nejméně desítky minut. Vě, Většinou, ale reálně spíš jako ní, nízké hodiny, kdy já na, te, v tuhle chvíli už mám nějakoby rešeršistu, který mi dělá nějaký jako základní přípravu, ne úplně na všechno, ale na většinu věcí. A tam, kde to jako potřebuju a kde to nepotřebuju, tak tam to je stejně rychlý. A, a pak to jsou jako, no, třeba dvě hodiny, jako řekněme v průměru, ale je to jak jde. Jak těžké je těžký vlastně schánět neustále nové a nové hosty a řekněme, udržet si tu kvalitu toho obsahu vašeho, který tvoříte? Tak to je asi úplně nejtěžší. Je to, je to nejtěžší. No. Já, kdybyste měli nějaké tipy na hosty, tak mi je určitě řekněte nebo napište, protože, protože já už tu dramaturgii rozhovorovou dělám třeba 10 let a dělám tam tisíce a tisíce jako rozhovorů s různýma lidma a já už pak jako nevím. Teď jako, fakt jako nekecám, jo. Prostě jako nacházet nový lidi, kteří budou relevantní, kteří budou, který utáhnou prostě hodinu rozhovoru, což jako není každý, ani zdáleně, a který ty lidi budou zajímat, který jako fakt se tam musí sejít jako několik věcí, není to úplně lehký a snažím se to, snažím se to dělat. za zároveň člověk o, trošku spadává do takový jako znovu do té rutiny, že vlastně má trošku tendenci. Uh, se třeba opakovat nebo uh, zvát nějaký lidi, kteří ví, že byli úspěšní, a, a lidi si je přejou vidět znovu, tak je pozvu znovu. Uh, Snažím se to dělat co nejméně, ale zároveň, zároveň prostě někdy to tak uh, a někdy to je i potřeba. No uh, a na, nicméně nacházet jako v naší republice v tom penzu obsahu, který tu je jako nějaký ještě nový lidi, to je, já mám pocit, že je to skoro nemožný. Uh, no. Takže znovu, doporučte mi dobrý lidi. Děkuju. Já zrovna na to jsem se chtěl taky zeptat vás, protože byť ty rozhovory neděláme v takové množství, ale jsem, že bych vám někoho jsem, doporučil. jsem sehnat ale já mám taky mám problém. taky se s tím potýkáme. Eh, Andrá Sicovi a váš běžný pracovní den. Nechce se jim do Pardubic? Je těžký sl sladit termíny, to se stává, a samozřejmě sehnat kvalitní hosty, jako vy dva pánové. Tak jim takovou fotku a každý přijede, podle mě. Jako to je, děkujeme ještě jednou. A Co jste se ptal? Mě to jenom zaujalo, že tady nikdo nechce přijet. To, běžný pracovní den. Já jsem přijel z Varšavy. A, běžný pracovní den. No tak dneska jsem vybíral pozvánky na svatbu. <laughs> Ale já mám teda na dnešní den volno, abych sem teda mohl dorazit, tak jsem si vzal volno. Pozvánky na svatbu? Pozvánky na svatbu, no. A jako, vyběra, vybírejte pozvánky na svatbu bez přítomnosti snoubenky. Tak jako... Prostě tak toto odvážený. versus chodit na, na, na hořícím mlaně, nad, nad sobkou. Jako, ta, asi tak nějak bych to vlastně nějakým způsobem popsal. No tak jsem vybral modrou s bílou a uvidíme. Uh, teprve Vybráno bylo, ale asi ještě proběhne sekundární výběr. No, tak. uh, takže toto byl dnešní můj vlastně, tak pardon, na to jste se neptali, jenom ty jsi začal tím ránem, tak... Uh, ne, den. Jo, máte, pane, mé, máte mé uznání že jste za odvahu vybrat uh, si svatevní věci sám. Ne, to, jako, to asi první a poslední, možná ještě oblek si můžu možná vybrat. No, uvidíme. Uh, Sokromý život. Stranou, i když je to vtipný, jsem tam, tak uh, pracovní den. Já jsem jako, já to mám taky flexibilní docela, ale uh, jako, uh, nejsem tak flexibilní jako pán svého času Čestmír, protože já nejsem pánem svého času, pánem mého času jsou ti lidi v Praze. A kteří prostě mi jako plánují vlastně, uh, kteři, kteří, si plánují ten den tak, aby poskládali to vysílání na základě mé nabídky. Takže já každý pátek uh, pošlu jako předplán, to znamená, čím se budu zabývat ten následující týden a tam je i výhled na ty týdny další. Takže v mém předplánu teď byste viděli, že uh, vlastně 11. to je uh, dnes, tak, tak zítra vlastně budu vstupovat celý den už z Varšavy tedy o tom, že Donald Tusk premiér a prezident Andřej Duda jsou v Bílém domě, tak to budu komentovat jako z Polska. Byl jsem, a abych toto mohl udělat, tak jsem byl vlastně teď v týdnu na takovém setkání na ministerstvu zahraničních věcí v Polsku jako na, na Polském, abych jako se trošku nabrýfoval a věděl prostě od těch jako úředníků, jak to trošku probíhalo, jaké byly jako, zá, jako nějaké zákulisí s čím tam jedou ti dva pánové, takže jedou tam s tím, že chtějí, aby spojenci v NATO platili nebo dávali na svou branu 3 HDP, což je jako velký požadavek, se kterým tam teďka ta polská delegace do Bílého domu jede a má to být jako první výkop. Takže vlastně, tak jste možná jako, možná jste první Češi, co jste to vlastně slyšeli. A vlastně, takže na to, abych toto mohl zítra nějakým způsobem zodpovědně dobře jako udělat a mít tam jako informace, a nebylo to jako spekulativní nebo backgroundové moc, tak prostě jsem měl už na toto přípravu tuto, plus samozřejmě celé to působení moje v Polsku. A ve středu budu natáčet reportáž o tom, jakou, jakou v předvolební kampani před místními volbami, které jsou 7. dubna, hrají potraty v Polsku, což jako zdá se, že velkou, i když to tak nevypadalo rozkližuje to koalici prostě a prosakuje takové téma prostě ostatní do místních voleb, jo, sejmíků a tak dál. Takže vlastně k tomu, a abych tu reportáž mohl udělat, tak v tom minulém týdnu jsem se sešel, s, nebyl jsem v sejmu polském a sešel jsem se tam jako s lídriněmi feministických organizací, které na to upozorní a které podporovali ve volbách loni v říjnu tu současnou vládní koalici, a ta je teďka tak vytočila, že není schopna se na těch potratech dohodnout, že v sejmu udělali tiskovou konferenci a potom takové setkání s novináři, aby řekli, že už je nepodporují. A, a jako v Polsku to je docela zajímavá věc, protože prostě tam ten hlas žen je neunifikovaný, ne unifikovaný, ne, uh, jakoby takový sjednocený, jo, protože mladé ženy v Polsku jsou prostě nevyslyšená skupina, a uh, jsou jako dobře or, jako organizované, když to tak jako řeknu, žádné sufražetky nebo tak, ale prostě jako fakt na, na té správné um, uh, linii, nebo jak to popsat. A abych jako toto v tu středu zodpovědně pokryl, tak jsem v tom minulém týdnu už jako na nějakou přípravu nad tím dělal a nějaký background a vedl jsem nějaké rozhovory, natočil jsem si je. Ve středu se potkám taky jako s politiky a budu vlastně se těch politiků ptát na to, co mi v tom minulém týdnu říkali a tak dále. Takže jako, tak je, je, to, flexibilní, ale, ale, není, protože vím, že ve středu musím tu reportáž odevzdat, takže jako mám tam nějaký deadline, je tam něco, co musí být, ale zároveň prostě to, co udělám do té doby, je jako čistě na mě. Takže flexibilně, neflexibilně existuje to. <laughs> tak, tak, něco takového. Jak jste se vlastně stal zahraničním zpravodajem. Moje oblíbená historka. Včera jsem mi vyprávil, všichni se smáli. Šel jsem po chodbě na toaletu, po chodbě, kde je zahraniční redakce, a tehdy jsem byl na tom dně. Nebo už je lehce nad dnem, jako je, nebo takhle. To dělám si legraci jenom tady jako mezi námi, jo, ale jako... Oni to nadáčej prej. Ne. Fakt? To jde online? Online ne. Nebo jako bude to někde online potom? Případně bude, ale nebojte, to si schválíte. Fakt? Protože jsem právě řekl o všech kolezích, kteří dělají práci jako v Arpě, že jsou na dně tak to s kolegou budeme muset ještě zvážit. Kdo tam sedíte, jako zatím počítač. Oni, oni to, vědí, ale to je, v pohodě. <laughs> vědí, ale musíme jim to připomenout. Jako, opravdu legrace do nějaké míry, ale prostě je to začínající pozice, která je neskutečně náročná na psychiku, na to, že prostě ten člověk tam musí jako vydržet, strávit tam za jako, opravdu velmi mizerných platových podmínek, zpravidla to dělají teď už jenom studenti, ještě před pár lety to jako šlo udělat, takže z těch peněz šlo si zaplatit jako pokojíček ve sdíleném pětipatrovém prostě bytě s dalším 25 jako <laughs> nějakými pracovníky továren prostě za Prahou, tak jako šlo z toho nějakým způsobem přežít, teď už to jako nejde, takže to dělají studenti hlavně. Já jsem tehdy taky vlastně byl student, takže jsem díky tomu tam třeba mohl vydržet, ale lidi, který, kteří, to chtěli dělat jako na full, tak to prostě na, tom, jako v te, na té, nejnižší pozici prostě nedali. Že tam jako, uh, já nevím, jestli to můžu říkat, tak to říkat nebudu, ale na výžití to nebylo prostě. Jo. V Česká, tele, Česká televize prostě neplatí jako peníze, po kterých jako člověk zbohatne lidi, co to jako dělají tu práci, tak to opravdu dělají jako tu práci za jako stále standardní prostě mzdu a vlastně jako na to, jaké mají vzdělání, a to se netýká mě, abych jako to, tak, tak jsou jako spíše jako hůře ohodnocení, zejména hovořím o svých kolezích, kteří zpravidla mají dvě, tři vysoké školy, některé v zahraničí a umí tři, čtyři světové jazyky a prostě dělají jako za mzdu, kterou by soukromím sektoru strojnásobili třeba. Takže vlastně už nevím, na co jste se ptal, protože jsem zase se odpoutal, ale... Proč zrovna zahraniční zprávy? Ano, ano. A takže jsem šel tady z té, z té pozice. Uh, to je co? A neutál, neutál bych tu hodinu já. <laughs> Tato, jako tady, mě pozval, jak to by se musím vetřít, prostě, no, tak jako... <laughs> uh, hele, uh, jo, takže. Šel jsem tou chodbou, tam z toho, z té jisté pozice a uh, Michal Kubal, byl tehdy šéf zahraniční redakce, teď už je šéf redaktor velmi korektní člověk, tak vlastně uh, sedí, nebo sedával, sedává asi, uh, s otevřenými dveřmi, prostě do chodby, jo. Tak jsem šel tou chodbou a naraz, uh, jmenuji se Andreas Papadopoulos, jo, a slyším z, to, z těch dveří, halo, halo, Nikolasy, a ah, byl asi já, řecké jméno, tak hele. můj bratr sedí tady, uh, uh, tak se jmenuje Nikolas, tak já říkám, tak bráchu asi nezná, tak, tak dobře, jo, tak jsem se jako zastavil, vrátil jsem se a říká, Nikolas, Nikolasi, proč se nás, nechcete do, do zahraniční redakce, říkám, jo, on, výborně, od 1. ledna, tak jo, díky, tak jsem zase zavřel dveře, bylo, já nevím, listopad třeba, tak jsem říkal, aha, tak, Něco se stane. 30. prosince jsem vůbec nevěděl, jestli jako to od toho 1. ledna jsem v zahraniční redakci, 1. První, ledna jsem přišel vlastně jako do práce s tím, že prostě jsem se jako někde sedl a Michal, Michal prostě, pardon druhého, a druhého jsem tam přišel, Michal prostě říká, tak jste tady, dorazil jste všechno, trefil jste, říkám, tak jako, dobu už tady pracuji, tak vím, ta zahraniční redakce je, asi 10 metrů od nás a, a on říká, no tak teď tady jste a, a teď si můžeme tykat, tak mi potykal, No a já rovnou navážu na váš dotaz, jak jsem se stal zahraničním zpravodajem. No takže o tři roky později jsem šel po té chodbě taky na toaletu, e, otevřené dveře, Andreas, zastav, zastav, to už zná moje jméno. Nechtěl bys někam odjet? Říkám, jo, jo, jo. hele, tak víš co, prvního třetí pojedeš. No a pak jsem čekal a čekal, kam, kde, co a jak a nakonec to bylo e, to Polsko. Takže jako takovou, e, jako jestli, jestli, myslíte, že to je nějaký jako plán nebo něco takové, tak jako můj, Plán byl jenom čekat, co se mnou bude, a tak nějak jako bylo. Chodit po chodbě. Chodit po, chodit po chodbě a čekat za dveřmi, dokud se neozve. Tak, Už se to, tak? Evidentně se to vyplácí. Jo, je to super. No, čekajte za dvě, pár let. Jako, no, si... Chodite, hodně píte, hodně kávy, já jsem zde, kafe, tak uvidíme, koho potkám na chodbě tady hodně kafe, hodně vody, no a prostě máte jako větší šanci potom, no. Šéf si všimne, že. A tam je kopírka, za ním, je, za tím jeho kanclem je kopírka, takže on si podle mě, myslel, a tiskárna, takže on si podle mě myslel, že strašně moc tisknu kopíru, to znamená vyvím aktivitu, pracuju, že jo, mám ty reportáže a tak dále, tak byl Ježíš Maria, ten člověk tady prostě pracuje jak mezek, tak to já ho někam pošlu, možná. Možná, no. A možná taky ne. Možná to bylo tím, že umím polsky. <laughs> míre vy už nemusíte takhle řešit vlastně toho šéfa, protože máte teď vlastní projekt, co vás vlastně motivovalo do toho jít, aby nebyl šéf? No, ne, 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 ale jo, tak jo, no, je to složitější, jo. Moje původní motivace byla zejména taková, prostě hlavně zkusit, jestli to, jestli to bude fungovat, jestli, jestli můžu reálně jakkoliv nějak, jakoby, uspět na tom, na, na tom trhu, s něčím, co, co jakoby umím. Um, druhá motivace byla větší svoboda a větší jakoby, volnost dělat tu práci tak, jak bych si přál já a jak si ji jakoby, představuju bez toho, abych z toho měl někdo nějaký jako konsekvence nebo, nebo na to názory, což zjišťuju, že lidi stejně mají názory, takže jsem si moc nepomohl, ale, um, ale, ale zároveň nakonec samozřejmě, že vzhledem k tomu, že já jsem se rozhodoval v podstatě v době, kdy jsem měl ještě nějaký Uh, jakoby pracovní nabídky a podobně, a, a, a ten podcast pro mě byl uh, něco jako um, taková um, asi jistota, nebo um, taková jako jedna noha uh, mýho pracovního celkového jakýho mixu, kterou jsem chtěl mít, protože jsem si chtěl, chtěl mít něco, na čem budu, uh, v čem budu vlastně jenom sám a za co budu zodpovědný jenom sám, protože když byste pracoval v médiích, ne v televizi, tak byste věděl, že jako často člověk neví dne a hodiny a situace v médiích obecně je dost jako špatná a lidi tam taky nejsou všichni úplně úžasní, takže... Ne v české televizi tam no, jsou. tak určitě. Ale... No, no, no takže vlastně jsem se, jsem se rozhodoval nějakýmhle způsobem, ale hlavně ta původní motivace byla, byla fakt jako spíš taková, jako zkusit se kreativně nějak vyjádřit, zkusit, co na to budou říkat lidi, a třeba se ještě někam jako posouvat dál, protože člověk už jsem taky měl pocit, že to trošku jako ne zahnívá, ale že jako chybí uh, impulzy. Řekněme, takže to je jako impuls. No, mě ještě napadá. Vy si můžete prozradit rozhovor s někým, s kým byl, řekněme, nejlepší nebo nejhorší. S kým vás to bavilo nebo obecně. Jestli máte radši rozhovory takové, které spíš jdou do té konfrontace, že se s tím člověkem musíte trošku dohadovat, nebo máte radši ten rozhovor, který je příjemnější, poklidný? Um, já vlastně asi můžu říct, že tu otázku na to, který rozhovor byl nejlepší nebo nejhorší, už úplně nenávidím, protože... Pardon. No, tak to není vaše chyba. Trošku možná. Um... Ale já jak na ní reálně neumím odpovědět, protože ty špatné rozhovory většinou zapomínám a ty dobrý taky zapomínám. Takže a hlavně to je strašně těžké hodnotit. No. Jako já, mně se nějaký rozhovory líbily třeba osobně, s některými lidmi můžu vám tady vymenovat. A nejradši mám asi ty, ty rozhovory, ve kterých ty lidi se nějak jakoby otevřou a já je můžu poznat nějak třeba i jinak, než jak jsem je byl schopný poznat do dosavať z těch rozhovorů, který jsem třeba s nima, s nima slyšel. To se mi, mám pocit, daří poměrně často, takže těch rozhovorů je snad relativně hodně, ale všichni ty lidi jsou, jako každý, je trošku jiný a vlastně to, jak se člověk s tím druhým člověkem může nějak jako napojit a nějak ho jako nacítit v tom rozhovoru a jaká třeba chemie tam vznikne, když třeba ten výsledný obsah je nevím, jako relativně tuctovej, jo, relativně, přes rozhovory jsou skvělý, ale jako relativně tuctovej, tak, tak to může zase vyvolat něco, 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 pro mě, co je jako neopakovatelný. No. Takže to je jedna ta stránka a druhá ta konfrontace. Uh, no, No, to má jakoby dvě, dva aspekty, ta, ta, ta odpověď. Jo. Já na jednu stranu vlastně strašně nadělám rozhovory s politikama a i vlastně kvůli tomu jsem teď uh, znovu naskočil vlastně do média, do toho čekranče, protože jsem vlastně chtěl dělat rozhovory s politikama a ty se musí dělat jako nějak. Musí se dělat kriticky, relativně konfrontačně a jak moc konfrontačně je pak jako na preferenci v podstatě každého z těch lidí, kdo to, kdo to, kdo to vede, no, nebo jako hm, asi jo. Můj, můj, pohled na to je takový, že, že, hodně záleží na tom, co ten člověk říká a, a kdo to je. Já jsem, se, já jsem radši, když ty rozhovory můžou být víc konstruktivní, než jako vysloveně, vysloveně boj, ale zároveň někdy to tak asi být asi být musí. No. Ale je pravda, že takový ty vysloveně jakoby hádavý rozhovory, já jsem je dřív dělal poměrně hodně, Uh, a teď když říkám dřív, tak myslím třeba před jako, pěti lety, před čtyřmi lety, před pěti lety. A, a vlastně jsem po, od toho postupně upustil trochu, protože um, si myslím, že nebo myslím, že se mi to i docela jako osvědčuje, že ten typ rozhovorů um, divákům často nic moc nedává a funguje jako takový ten polarizační moment, který jako jednu část toho publika nadchne, uh, natchne, protože jste jakoby, porazil někoho, koho oni nemají rádi, a druhou část toho publika zase jako vlastně pro ně ztratíte trochu jako relevanci, protože jste v jejich očích uh, jako by často. No, takže, takže uh, ale zase jako chápu všechny lidi, kteří to dělají a dělají to třeba dobře a podobně, jako rozumím tomu, ale myslím si, že ten rozhovory se dají vést tak, aby byly konfrontační a nebyly moc agresivní. Uh, no, ale samozřejmě, že někdy ty lidi říkají takové věci, že to třeba neúplně ne úplně jde, no. uh, A s některými lidmi, jako je třeba Jindřich Reichl, to asi nejde vůbec. Takže uh, takže to je moje, moje odpověď. No, a, a samozřejmě pak je tady ještě jiný, jiný typ uh, hostů, a to ne, jako nejsou politici. A tam znovu velmi záleží na tom, jako kdo, kdo to říká. A, ale zároveň uh, můj přístup. Třeba v tom podcastu, a je to daný i tím formátem, a je to daný i tím prostředím, je, je spíš takový, že. Um, že ten rozhovor by měl být vysloveně konstruktivní, jako měl by být vysloveně nějak jako odhalující, měl by být, jako měl by vést k tomu poznání toho člověka ideálně, nebo nějakému jako rozvinutí tématu. A, a, tam myslím, jako konfrontace ne, že se nehodí, ale vlastně je to jistý míry kontraproduktivní. A, a samozřejmě, že když si tam pozvu takového člověka, kterým to, se kterým to bude třeba, tak tam jako bude, ale asi to není, asi to není úplně, uh, asi tam i byla už, ale uh, není to úplně můj, můj plán s tím. No. Co podle vás do mediálního prostoru e, vlastně přinesl ten rozmach placeného obsahu? A jak je těžké se v tom prostředí pohybovat? Protože přece jenom ten e, placený obsah, je to už trošku jina, jinačí, řekněme, segment toho, těch rozhovorů a podobně. Jak se v tom pohybujete a co podle vás ten rozmach toho placeného obsahu přinesl? No, já vlastně nevím, jestli je to něco jiného, protože uh, já myslím, že do značné míry to vlastně je pořád to samé. Jako, ta práce je vlastně stejná. Můj přístup je velmi podobný tomu, jaký byl, uh, jaký byl třeba v prostoru X. Jako, jenom uh, je, vlastně se liší v detailech, které často pro diváka nejsou úplně podstatné. Uh, nicméně je to extrémně složitý už v tuhle době, protože prostě toho obsahuje uh, strašně moc, placeného obsahu, jak asi všichni víte, prostě všichni po vás nějaký peníze za nějakým pejvolem a, a je toho už vlastně opravdu hodně. Je to jako paradoxní, jo, protože když jsem začínal před tím rokem a, a půl, tak jsem si říkal, že vlastně ten trh je jakoby už nasycený a já přicházím pozdě. Našich jsem zjistil, že ten trh ještě může být desetkrát nasycenější a, a já jsem měl vlastně stěžtí, štěstí, že jsem přišel jakoby ještě včas. A myslím si, že začínat třeba v této době už by bylo zase o trošku, o trošku složitější než třeba před tím rokem a půl. A myslím si, že lidi, kteří začínají, teď to mají prostě daleko těžší. No. Um, tak um, je, samozřejmě část lidí říká, že uh, to trochu znemožňuje uh, dosah kvalitního obsahu pro část lidí, kteří třeba nechtějí platit, což uh, je asi pravda. Z, zároveň z mého pohledu naopak jako pro část lidí, kteří jsou ochotní platit, to ten obsah dělá daleko vlastně jako intimnější a, a je tam daleko, um, daleko silnější vazba mezi tím, mezi tím, autorem a mezi těma lidma, protože protože vlastně spolu sdílejí něco, na čem mají všichni jakoby nějaký zájem. Jo? Není tam nikdo, kdo jde náhodou okolo a tady vidí něco na YouTube, nebo jako taky tam jsou takový lidi, ale není jich moc, je jich fakt jako vlastně docela málo. A, ale jsou tam lidi, kteří tam jako chtějí být, a jsou tam, protože vás chtějí slyšet v tom rozhovoru. A, a to, je vlastně, to je vlastně super. Uh, je super takový publikum mít publikum, který vás poslouchá, protože vás chce poslouchat, a ne protože si kliklo na nějaký link jako na seznamu nebo někde jo. A, což vlastně byla moje zkušenost, um, nebo z velké části to je zkušenost tak všech lidí, kteří jsou v médiích, protože, protože většina publika, který jako ve většině médií dostanete, je prostě náhodně okolo. A, a tak je super prostě mít třeba lidi a, a nějak jako s nimi moc i komunikovat, který, uh, který to má jinak. No ale zároveň, zároveň samozřejmě člověk už jsem dlouhý, co? Já vím, no. Zároveň člověk jako riskuje, že se uzavře do nějaké bubliny těch svých uh, jakoby podporovatelů a uh, to je asi, uh, ale jako myslím, že se mi to zatím neděje, protože ty lidi umím docela naštvat, jak jsem zjistil uh, a nějak se to ani nebojím, nebojím, moc dělat, no. ale myslím si, že to je jako potřeba. No, um, odpověděl jsem, si, že jo. Andra, si v souvislosti s tím mě napadá, my jsme si to krátce zmínili před, tí, před touhle debatou, Česká televize a poplatky. My jsme uh, taky placený obse. No právě. Co, co vy na to? No... no platíte je. <laughs> jsem čekal, co řeknete, jo. Uh, no, nebo jako v jakém smyslu, Jo, takhle, jasně, jako nějakým způsobem opodstatnit nebo prostě vysvětlit. A, jako strůjci vlastně čes, české ústavnosti v 90. letech skopírovali a, ten model veřejnoprávních médií prostě z Německa, kde byl zaběhnutý a je funkční, myslím si, jako dodnes do v Německu velmi dobře, a, protože tam je ten důraz na tu regionálnost, stejně jako na Česká televize, protože dbá na tu regionálnost a, jako variabilitu toho obsahu a jako kompenzování hluchých míst na trhu. Takže vlastně to, že existuje česká televize, umožňuje zprostředkovaně existovat čestmý rům, spotlightům a dalším věcem, protože v té naší podobě, protože ona jakoby dosycuje ten trh tím, co tito lidi nemůžou vyprodukovat, protože by se to prostě, by to nebylo rentabilní. A vlastně vytváří to mediální jako nějaké podhoubí, ze kterého potom můžou růst ty projekty, které jsou vlastně jako v tom duálním systému médií, který my máme v Česku, obecně ve střední Evropě, no dobře, v Maďarsku a na Slovensku už ne, ale obecně jako ve vyspělé střední Evropě, tak máme vlastně jako by tady ten duální systém který uh, předpokládá, že ani jedna z těch dvou stran nemůže fungovat bez sebe. Takže vlastně jako i v tom ta česká televize v mém vidění světa má vlastně jako velkou úlohu, když si všimnete, česká televize prostě nedělá podcast jeden na jednoho rozhovor. Dělá podcast prostě jenom se svými lidmi. Are you sure? Pretty sure. Tak když se podíváš do podcastu, najdeš tam interview 24, No dobře, tak to je, pozor, tak ještě jinak. Česká televize překlápí do onlineu to, co vyrobí pro televizi. To znamená, že už to bylo někde viděno a není to prémiový obsah. Taky tam nejdeš podcast Newsroomu, který je vysloveně jeden na jednoho, je to dlouhý rozhovor. Neznám, tak nevím, pardon. <laughs> tak jinými slovy, nevyrá takhle, nevyrábíme Stovky podcastů, které by ta televize díky tomu svému jako pod rozpočtu vyrábět mohla a mohla by vlastně jako ničit te, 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 tu druhou stranu toho mediálního spektra. Já neříkám, že ta, ten duální systém je postaven na tom, že si jako vůbec nepřekáží, tam není jako linie. Jo? Tam i, vlastně i ten vývoj toho našeho mediálního systému záleží na tom, aby Česmír to dělal dobře vznikla třeba nějaká alternativa prostě na českém rozhlasu a český to dělá díky tomu ještě líp třeba, jo? nebo měl lepší hosty a tak dále, prostě ne, nemůže tam být jako ta, ta, bariéra, ale v mém vidění světa jako i toto má prostě své opodstatnění a význam. 11 zahraničních zpravodajů České televize jako na schromáždí tuny materiálu, které prostě pošlo z celého světa, z, jako z několika kontinentů, a pošlo prostě do Prahy. A to je materiál, který je český ryze, vyrobený pro českého diváka a jako toto nikdo nezaplatí nikdy a nikdo to jako nebude v soukromých médiích, protože prostě to je v českých podmínkách nerentabilní. V, v Rakousku a jejich televize má čtyřnásobný rozpočet a má čtyřikrát méně zahraničních zpravodajů. Prostě na, jako tam ten systém jako do, do tohoto nedospěl ale jako v Česku k tomu to dospěl na základě jako vývoje v 90. letech, kdy prostě ty soukromé stanice chtěli toto dorovnat, no a díky tomu jakoby nějakému soupeření v rámci toho duálního systému Česká televize prostě dospěla k tomu, že má třeba tolik zahraničních zpravodajů. A myslím si, že je jako lídrem toho jako v úvozovkách trhu těch zpráv ze zahraničí. No ale vlastně jako dobře, máš námitku jako newsroom, podcast a tak dále, už jsem si uvědomil, co to te... uh, newsroom, podcast a tak dále, jasně, je to trošku kanibalizace toho obsahu, je to taková jako uh, doplňková služba, která možná jako vám vytváří konkurenci, ale na druhou stranu opravdu ta televize má, jako by mohla mít výtlak jako stonásobný, že jo, který by prostě zrujnoval ty, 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 ty soukromé. Kdyby televize dělala to, co rozhlas, který má 200 podcastů, No tak, tak, to máš prostě o polovinu jako menší to publikum, že? protože by bylo nasycené zdarma. A, a vlastně, jako když, ten, když, to udržíme v té rovnováze, ten systém, a samozřejmě teď o tom jsou velké debaty na půdě parlamentu, nevím, jak dopadnou, je, jako, je mi to vlastně jako jedno, jenom, a, nebo jako nemám na to raď, názor, ale jako veřejně prezentovatelný nějaký, no nechci, prostě jsem zájmová osoba, nebo já nevím, jak to, Popsat, tak nechci do toho jako nějak vnášet prostě nějaké své názory, ale jako debatuje se o tomto a je, je, je to jako žhavá debata teďka mezi politiky, kteří uvažují o reformě toho poplatku, že by se třeba platilo víc, byl by širší okruh poplatníků, ale zároveň by prostě byla ta veřejná služba lépe definovaná, třeba by zmizely ty podcasty, které teďka Česmíra rozčivují. Takže vlastně jako ten duální mediální systém si myslím, že jako je potřeba zachovat a je to jako zdrojem nějakého našeho prostě i národního bohatství bez přehánění, prostě důvěra v instituce v Česku je opravdu vysoká. Normálně tak to si neuvědomujeme, co, je, co máme za hranice v Polsku, v Maďarsku, protože tam se drolí ty instituce. A jako já vím, že teď řeknu důvěra v instituce, jako že to je taková prostě jako abstraktní, amorfní věc, jako důvěra v instituce, no ale prostě, když se potom podívá člověk na to, že podle našich průzkumů 70 lík, jako diváků České televize považuje Českou televizi za důvěryhodné médium a důvěryhodný zdroj informací a v Polsku třeba ta televize je prostě absolutně nedůvěryhodná, lidé neplatí poplatky, to je to tam ve velkém stát, potom to vypadá tak, jak to vypadá, je to prostě státní televize, ať už na jednu nebo na druhou stranu, tak vlastně jako jako v, já si vážím toho duálního dualní, mediálního systému, který máme nastaven a který díky tomu poplatku může jako fungovat. Čest, vy jste chtěl reagovat před chvílí? Ale neho, myslím, je to já záp na ne, to je všech informací. Ne, hezky to říkáš. Uh, dobrý. Uh, já k tomu mám vlastně, vlastně tři věci. Jo. Uh, jedna je uh, jedna je ta, že já když jsem pracoval v 1924 a ještě jako e editor jsem tam dělal právě ty zprávy, které uh, Andreas tehdy psal. A já mám skoro pocit, že si to pamatuju, to, jak, jak, tu, tu sasku. To jsem možná měl zprávy tehdy. Nemohl jsem mít zprávy náhodou. A pak chodil jsi ještě v Černém a tak dále. Kolik to, kolik to je let? Tam je 29 a 29 a je to před 6 lety. Když jsem to mohl být. No to je jedno. Každopádně tam tam prostě přesně vidíte, že tam je strašně moc zpráv, vyjíždí se na věci, kam by se v jiných médiích prostě nevělo. To znamená, že třeba křtění v ZOO, nebo, nebo jiný podobné věci, jako tam ještě, jo, jo, Ale pak je tam fakt jako strašně moc regionálních věcí, kde, který vy ani o nich jako nevíte nikdo. A ta televize tam stejně je, někam se to natočí, někde to použije, večer to je jedno. Ale je to fakt jako služba, která, která je, jako to má Andrea pravdu v tom, že to je nenahraditelný. O tom, jaký rozsah té služby by měl být, se vede jako vášněvá debata a o tom, jestli by třeba měl být, jestli by třeba měl být web 24, o, tom, jak, jak široké služby by měl dělat, jak moc konkuruje dalším webům, který si všichni neplatíme. I o tom rozsahu těch, těch jednotlivých publicistických formátů, jo? Jestli, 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 třeba to, i to interview by měla ta, če, ta televize dělat. Jo? Za, za, mě jo, jo. ale jako ta, debata, ta debata se vlastně vede, protože vedle toho jsou samozřejmě všechny ty média, který pak, který pak křičí, že ta televize to dělá za, všechny, za peníze nás všech, nenutně vždycky líp, Um, ale zároveň konkuruje. No. Je to takový jako, je to samozřejmě, je to samozřejmě složitý, A zároveň samozřejmě nikdy nejde tak daleko, z mýho pohledu třeba, jako jde ten rozhlas, který, který vlastně je, samozřejmě dělá to skvěle, dělá spoustu těch věcí strašně dobře, um, ale je otázka, jak moc se prostě zahrnou toho, co by co by ještě dělat měla, co už je fakt jakoby, uh, snaha obsáhnout ten trh úplně celý a jako vytlačit z něj v podstatě všechny, všechny ideálně. A, to je to, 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 že nemá být ta hranice. Jo. To prostě, že jednou, já nevím, prostě představte si to jako tenisový zápas nebo cokoliv a prostě jednou je ten míč tam a po, po druhé na druhé straně, a tím, že prostě ta výměna probíhá, tak se nějakým způsobem ta hra hraje. A vlastně jako od toho ten duální systém je, že prostě jsou nějaké dva póly, které nutně jako nemusí být plus a minus, ale jako jsou v nějakém prostě intervalu nebo jak to popsat a, a, a jako korigují se navzájem a to je si myslím jako fakt dobře, no? protože potom může být ten stav, kde nebude ten duální systém médií, nebude ta televize a rozhlas veřejné služby a prostě ta korekce nebude. A prostě bude to vypadat jako v Maďarsku, na Slovensku, nebo v tom Polsku. Kde prostě tu korekce v Polsku znamená, že to, co si přečtete, tomu ne nelze věřit. Prostě to jako fakt je složité z polských médií si udělat uh, nějaký jako normální nezávislý obraz toho, co se v té zemi děje. Jedny noviny výjdou a řeknou, že uh, bývalá vláda práva a spravedlnosti odposlouchávala své lidi a, a opozici a tak dále. A vyjdou jiné noviny a ty řeknou, no ale podle našich zdrojů to bylo úplně jinak. A vyjdou třetí a řeknou jako úplně něco jiného. Ale každý ví, komu ty noviny tak nějak jako fandí. Už vždycky to zapadne do nějaké narace a teďka jako, když se mě zeptáte, jak vypadá odposlechová aféra v Polsku s softwarem Pegasus, tak já jsem odkázal na to, že vám řeknu, že deník Řeč prostě napsal, že to je jako takový trošku nesmysl. Gazeta Vyborča píše, že vlastně to je jako největší špionážní aféra jako od, od prostě, já nevím, ani co, jo, kódu Enigmy pomalu. A, a vlastně, a vlastně potom máte jako veřejnoprávní média, která do 4. ledna vysílala, že to je teda jako úplné, úplný nesmysl. A od 4. ledna, kdy se vyměnilo vedení, jako to je úplně nejhorší věc na světě a Kačinsky by měli i zamřít, že A prostě opravdu není, jako v Polsku chybí ty instituce, ty autority, chápete, ústavní soud v Polsku. Dokážete si představit situaci, že by v Česku, kde jak se jmenuje, pardon, šéf ústavního soudu, teď mi vypadlo jméno, omlouvám se, Paxa. Představte si, máme tady aulu, já bych ji rozdělil na polovinu a řekl bych jméno Baxa. A normálně polovina auly by řekla, on není šéf ústavního soudu a druhá by křičela na tu druhá, ale je. A ta druhá není a pak byste tady odtrhl poponu a tam by seděla stejná aula a ti by křičeli, on byl, ale už není. A ti druzí, on nebyl, ale už je. A tak je to v Polsku, je tam předsedkyně ústavního soudu a jedna... Čtvrtina národa říká, jí vypršel mandát na konci roku 2022, my ji neuznáváme. Vláda říká, ne, ten mandát jí vyprší na konci 2024, ale ona je tam nelegálně. Opozice, co bývala vláda, říká, ne, ona tam je legálně do 2024. A tomu zbytku to je jedno. A teď si představte, že se k tomu ústavnímu soudu denně v Polsku odvolávají lidi. A vláda a opozice. Chápete, opozice se odvolá k ústavnímu soudu, protože chce vědět, zda dva poslanci jsou bývalé té současné opozice jsou stále poslanci. Protože byli vsazení do klepet, šli do vězení, podle, podle, ústavy jim zanikl mandát, ale ta opozice se ptá ústavního soudu, jestli jsou ti její politici stále poslanci. A ten ústavní soud rozhodl, rozhodne, rozhodne, že jsou. A víte, co se stane? Oni nebudou. Protože prostě te, ta instituce vydá, ústavní soud vydá rozsudek, a prostě polovina Polska to úplně ignoruje. Prostě to není. Ten roz... To je rozklad právního státu, roz... rozklad těch institucí. A vlastně jako když se teď jako vrátím zpátky, tak tak jak teď v Polsku neexistuje nějaká ta autorita, která by řekla, tak to je tak vlastně pokud nebude ani na tom mediálním poli něco v tom středu, které prostě na, co se můžeme spolehnout, tak potom vlastně nebude probíhat ta výměna, nebude probíhat ta korekce a dostaneme se úplně do toho stavu, který je teďka v Polsku, že si něco přečtete a řeknete, aha, tak takhle by to mohlo být, kdyby. No a takhle to prostě funguje u našeho jako severního souseda. Jaká je podle vás tedy role novináře v moderní společnosti? Čestmíre. <laughs> A nebuď dlouhý ještě k tomu No to já nebudu dlouhý, protože jako, bej, já, to je jako to je strašně strašně složitá otázka, jo, vlastně, protože třeba um, je, jako jsem já novinář, jo, v tom podcastu, je to, zajímá to vůbec někoho, jo? Když já někomu řeknu, že novinář, že jsem novinář, jaký, bude mít, jaký s tím bude mít spojený emoce, když to napíšete na nějakou sociální síť, co si podle toho člověk řekne? Bude si myslet, že mu Bude si myslet, že když mu tady Andreas napíše, že je novinář z ČT24 nebo České televize, tak bude mu věřit nebo nebude věřit nebo mu nebo bude nedávat? Um, já, jsem, já, jsem, vlastně, jak procházím těma médiama už jako poměrně dlouho, tak já, já jsem jako čím dál víc takový jako deziluzi a skepsy, větší než Andreas, tak se za to trochu omlouvám. Z, z, toho vlastně, z toho celého trhu a z toho, jako co my, jako novináři děláme. Jo? Protože když se podíváte zpátky třeba na dobu covidu, a já nejsem jako žádný jako antivaxer, fakt jako ne, ale když se podíváte na tu dobu zpátky, tak tam prostě jsou jako zcela objektivní problémy, které se dělají a které nás všechny jako extrémně poškodili v tom, jak moc nám lidi věří nebo nevěří část společnosti. A takovéhle věci se replikují a replikují se dál a ta, ten celý stav jako nemá sebereflexy. Jako žádnou v podstatě. Já jsem o tom nedávno mluvil s takým expertem na média, Jan Motal se jmenuje, ale ten názor je vlastně sdílený v, v části nějaký jako expertní, řekněme, uh, expertního publika. Tak um, jako, jaká je role? No jako, jako samozřejmě, že někdo řekne jako ochránci demokracie a hlídací psy a tyhle ty všechny věci, ty do jistý míry jako já myslím, že to platí. Já myslím, že spousta lidí to vlastně dělá dobře a je i pravda, že spousta v nich je v české televizi, ale taky jako nejenom. Um, ale, ale myslím, my, zároveň si myslím, že vlastně jsme v takové době, která je jako velmi, velmi, citlivá na to, co, co jako by všichni děláme a čas, řada těch novinářů je jako čím dál názorovější a, a, víc vyhraněnější a, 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 někdo říká, že to je správně, že bychom to měli mít vyhraněný média, měli bychom to mít jako, jako v Americe, prostě možná v Polsku, že víš, kde všechny ty média stojí. Pusik, to ne. To <laughs> fakt ne. Kdy, že, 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 víte, kde všechny ty média stojí a ty novináři to všichni píšou s nějakým jako svým pohledem na svět a s nějakým biasem, ale vy si z toho vyberete to, co chcete a uděláte si ten obrázek, protože to všechno určitě budete číst. Um, ale, nebo to má být jinak, jako máme být všichni nestranní a neutrální a snažit se o objektivitu, což se neděje a je to iluze, je to naivní, ale část lidí by se to tak jako přála, ale zároveň by si přála, aby ta nestrannost, ta ne, ne, neutralita a objektivnost byla v tom, co oni chtějí. To znamená, COVID byl lež například, nebo válka na Ukrajině se nehraje. A tyhle ty všechny věci, jako, a těchto těch lidí, z mých zkušeností, je prostě stále víc. Um, a je otázka, jestli vlastně na tom záleží, kdo je novinář. Jestli, jestli, jestli záleží, já si budu, že já si budu říkat novinář, a ne, v tom, jak lidi jako berou ty informace, které se dozvědějí, v tom, v tom obsahu, který dělám, který má často větší dosahy, než, než mají některé ty veřejnoprávní jako by, pořady. Ne ty tvoje, samozřejmě. A on pořád, hmm. já mám, mám příspěvky. No. Ano, příspěvky, takové příspěvky. O, tak jako víš co. Um, dobře to, děláš. Takže, takže vlastně tohle ta otázka je strašně jako složitá. No to, abych tady jako nějak jako banálně odpověděl, jako líraci, se demokra... jako Jasně, že se musíme snažit, aby tady ta demokracie nějak jako pokračovala, ideálně třeba jako nějaká liberální, aby jsme měli všichni ty práva, um, ale myslím si, že ta doba je fakt jako strašně složitá v tomhle ohledu a já jako čím dál víc vidím um, jako ty problémy v tom. No, takže vlastně nevím, jak jako dobře odpovědět na to, jinak než jak jsem odpověděl. Já jsem spokojen. Stejná otázka pro vás, Andrási. Pokud se dá teda odpovědět. Jako necítím se být na to povolán, tak jako se s tím pořádám velmi krátce. Podle mě úlohou novináře v moderní společnosti, když se jako ptáte explicitně na tu moderní, a moderní společnost podle mě znamená, že zatímco prostě ta jako, uh, pozmoderní možná spíš, uh, tak zatímco ta moderní společnost měla víceméně jako nějaké dvě, tři třídy společenské, nějaké dvě, dvě, dva, tři stavy dva, tři, čtyři prostě proudy, Já nevím, komunismus, fašismus, prostě kapitalismus, jako byly takové ty velké myšlenky, tak teď jak, jak, je to jako všeho hodně a všech jako pluralismus názorový a tak dál, tak podle mě jako novinář si má vyhledat svůj důlek ve středu toho všeho a tam má prostě o tamto, co na to má dívat, jako nějakým způsobem. A takže ze mě nevydobydete tady prostě žádnou jako odpověď typu, koho volím nebo tak, protože vlastně jako já se i automaticky tomu vyhýbám i sám jako v hlavě a stavím se do toho pomyslného důlku, a prostě jsem schopen přiznat chyby i na té i na té straně a jako myslím si, že toto fakt té společnosti chybí. Ta paralela s tím ústavním soudem v Polsku. Prostě není arbitr. Já neříkám, že novinář má být arbitr, ale v mém vidění světa novinář je ten, nebo mě platíte za to, že já se vypravím někam, kam vy nemůžete, protože se zabýváte svou prací, pracujete, přes den a nemůžete jet, já nevím, na východní Ukrajinu, podívat se, jak to tam vypadá, načerpat tu zkušenost, vrátit se, udělat o tom nějakou, jako nějakou reportáž z toho středu a ideálně i z toho středu potom klást třeba otázky tak, jako po, potom, co načerpáte tu zkušenost, tak se postavit do toho středu a klást otázky napravo i nalevo. A jako toto to, to je, já prostě svou malou, já jsem taková malá včelička v tom Úlu prostě a jako já včelička vždycky se vypravím pro ten med, pro ty informace, vrátím se do Úlu, sednu si do prostřed a prostě budu jako rozdávat na všechny strany, jo. stejně. A vlastně jako to je moje prostě tady takováhle jako filozofie uh, mediální, takhle já budu prostě v mediální světě pokračovat, uh, dokud to ještě bude možné. Dokud ten Úl prostě někdo nez, nezhodí ze střechy, jo. No ale pr právě to je ten problém, ne? Ty... On to říká strašně dobře a já s tím jakoby souhlasím, ale problém je ten, že jako je nemálo lidí, kteří už si novináři nepředstavují takhle, jako nějakého jako ne, relativně nestraného jako pozorovatele a někoho, kdo ty jako no, informace přinese. Oni chtějí část lidí, a jako je jich poměrně hodně, vlastně. je to až jako překvapivý, chtějí jako novináře, který bude na jejich straně a jeho, je, jeho práce je jako obhajovat jejich světonázor. A, ale, a to, je to, právě strašný jako problém. Jenom to neříkám, já neříkám, jak by to mělo být, já jenom říkám, jako co vidím. A, a, když, a, když, vy mi říkáte, jaká by měla být role, tak jako, samozřejmě, že z mýho pohledu, a je to to, co já jako by se snažím dělat. Ale za, zároveň, jako čím dál víc si kladu otázku po tom smyslu a potom co ty lidi, jak těm lidem vlastně mluvit. Jako jak mluvit k ním, aby mě jako by poslouchali, aby poslouchali Andrease, aby mu jako důvěřovali. Já myslím, že je zrovna jako ještě jako, budou poslouchat, jo. ale spoustě jiných lidí z český televize už ne. A je to, je to vlastně, je to jako reálně strašně velký problém. Když máš jako nějaký rozhovor třeba, a nebo takhle, je, jinými slovy, jak jsi říkal, že ti, ti lidi, jo, že chtějí, ať jsi na jejich straně, tak máš třeba nějaký rozhovor, a, a, a teď ti jako píšou, já nevím, je to o Ukrajině třeba, a teď ti píšou lidi jako rozčílení, že to bylo jako na nic, a že se, že si se prostě jako nezastal toho jejich názoru, tak přece není vyloučeno, že když budeš mít rozhovor o COVIDu, takže ti ten stejný člověk nenapíše, děkuji, že jste se zastal toho, toho mého názoru. A jako Rozumíš, ne? Že, že, že vlastně jako ty reakce, které ten moderní svět umožňuje, prostě sociální sítě, Twitter, Instagram a tak dále, tak přece neznamená, že jednou, já to tak aspoň beru, jo, Je ta čelička prostá, prostě, že jednou jako někdo zprava řekne, že to dělám blbě, tak to neznamená, že na, na jiném tématu nebo za dva dny mi nemůže napsat prostě, jo, to jste se zrovna udělal dobře, protože když stojíte v tom středu, tak jako to není tak, že všichni jako jsou v každé pozici prostě napravo nebo nalevo, na každém tématu, prostě to co se hrozně střídá, kdo je pro potraty, tak zároveň je antikovid, ale může být antikovid, který je jako zastánce přísné prostě uh, liberální potratové politiky a tak dál. A vlastně, když jste v tom středu, tak dostáváte jako od všech. To je právě jako taky podle mě úloha novináře jako schytat úplně od všech. A když schytáte úplně od všech, tak vlastně máte důkaz toho, že jste v tom středu. Protože kdybyste schytávali jenom z jedné strany, no tak to je problém. Takže vlastně jako já jsem, chvíli jsem prostě pro ruský dezolát, chvíli jsem prostě havlista, chvíli jsem sluníčka, chvíli něco. A vlastně jako tím se mě osobně potvrzuje to, že se prostě aspoň jako blížím co nejvíc tomu středu a jako za to jsem rád. A vlastně jako teď já, ty, já ty vzkazy a jako nevnímám tak, že když mi někdo napíše něco kritického nebo mi prostě jako vynadá, děje se to v těch e-mailech a pěkně a ještě jako a, ještě jako a běž pod tu olivu do Řecka zpátky prostě, jo, <laughs> komunističtí řekové prostě jo, a tak dále, když jako to jako počtení opravdu jako doporučuji tak vlastně jako si řeknu, aha, no tak jako zase, tak jsem, tak počkáme, co přijde zleva třeba, jako jo, a vlastně uh, neberu to tak negativně, prostě. Jako to, že ten člověk teďka může napsat na mail, uh, po mailu nebo prostě poslat na Twitter, neznamená, že v 70. letech prostě v Americe to nekřičel na televizi, prostě bez toho, aniž by měl šanci to jako poslat tomu, uh, tomu novináři. Já jsem spíš jako optimistická včelička. Prostě. <laughs> Jakým způsobem se podle vás dá třeba bojovat s dezinformacemi Čest čestmíre? Opět těžká otázka. No, nevím, je to strašně, je to, je to um, ale já si fakt pamatuju ten covid, jo, a to bylo, to bylo vlastně jako šílený. A, a od té doby uh, to je furt a mám pocit, že, mám pocit, že to je jako bitva, kterou nevyhraje uh, jako nevyhrajem, no. uh, takže mám dobré zprávy pro vás všechny. Um, samozřejmě, že co má smysl, je dělat prostě tu každodenní jako každodenní práci, snažit se dělat to co nejlíp, jako Andreas říká včelička a tak. Um, určitě jo, ale, ale zároveň, zároveň um, jako můj pocit je, že, že dezinformace uh, zesilující a získávající na intenzitě a na, a na důvěryhodnosti pro, pro ty lidi, který je, který je, který je čtou, a jsou vlastně neporazitelný a náš a jediný jako lék proti ním je to, že budeme jako doufat, že všichni lidi budou sami odolnější. To je ostatně ne, bohužel možná pro někoho bohužel, i, nebo dlouho to byla strategie této vlády, která, která říká, že vlastně nechce bojovat proti dezinformacím třeba tím, že bude dělat nějaké jako moc aktivní kampaně nebo že bude zakazovat něco, nebo že bude něco nějak jako regulovat, ale bude se snažit občana, občana uh, nějak jako vzdělávat a posilovat, aby byl odolnější mediální gramotnosti, což je strašně jako uh, strašně uh, nadužívaný termín, ale jako má něco do sebe. No. Takže uh, podle mě jediný, co se dá dělat, je, že dou, je, je doufat, že lidi na konci dne budou jako kritičtější, než si třeba já v mých nějakých jako pesimistických odhadech můžu myslet a, a, a zvládnou to, až to opravdu jako se rozjede, protože myslím, že to ještě nevidíme do té míry, do jaký to může dojít, tak že to prostě zvládnou rozlišit, no, protože pak už jako jim asi nepomůže nebo nám nepomůže, že prostě ta česká televize bude říkat tu pravdu a, a nebo že někdo jiný bude říkat jako pravdu, protože uh, ty lidi budou ztracený, no takže nakonec to bude na nich stejně. Ještě než dám poslední otázku a dám prostor vám v publiku, tak Andreasi, vy jste sebou přinesl knížku děkuju. a určitě si to všimli, všichni všimli, že tady je. Je tady. Uh, Můžete nám k ní něco říct? Jo, ano, dě, moc děkuji. Protože že, ta, bych řekl, že vystihuje <laughs> jednu z těch zásadních, řekl bych, etap vaší kariéry Můžu to tak? Určitě. Mnoha? Jenom trošku mě znervozumí, že jste jako od, uh, z otázky o dezinformacích přišel k té knize, tak bych, tak bych zatím pomyslně učil částečně, <laughs> částečně to s nimi souvisí, protože uh, taky do, obecně do, s tím bo, vaším ano, působením ano, přesně, na Ukrajině se vyroje ty dezinformace, <laughs> takže máme tady ten oslý můstek. Uh, jo. Uh, ještě než jako to zmíním, proč jsem to přinesl, a co vás chci požádat, tak uh, jenom jako řeknu k tomu boji s dezinformacemi uh, tak si vynutím jako krát, krátkou chvíli na to, uh, jasně, mediální gramotnost, můj bratr je učitel občanská výchova dějepis a, a bavíme se o tom jako dnes a denně, výborný učitel, bavíme se o tom dnes a denně a uh, jako je to základ samozřejmě, ale na druhou stranu, prostě uh, moje oblíbená kratochvíle jsou dějiny střední a východní Evropy, speciálně prostě Haliče. Jo. A vlastně když se jako podíváte, jakou roli hrály dezinformace napříč staletími, a jak jako s nimi bylo nakládáno, tak to prostě není jako nová věc. Jako ruské dezinformace jsou prostě věc, která je ve středoevropském prostoru jako staletí. A, jo, a vlastně jako vyhrát se nad tím nedá, to řekl Česmír, myslím, jako dobře, ale vlastně jako a, snažit se to porazit jako, jako, a, jako výchovu občana a, dospělého vládou, to asi bych jako zmírnil na to, že ta výchova má začít jako u těch učitelů, kteří prostě jako můj bratr vzdělávají o dějinách 20. století nebo a tak dále, a vlastně jako. To jsem... taky ale myšleno, já jsem, jo, to, já jo. jsem to spíš jako řekl špatně. Jo, jo, jenom abych jako vlastně uh, jako tady s tím přišel, že, že to nesmí jako výchova podle mě k uvědomělosti, protože mě to prostě zavání taky jako něčím takovým jako hodně nepříjemným, ale prostě výchova k tomu uh, prostě já nevím, uh, já jsem byl u bratra ve třídě a s dětmi jsme si jako o tom povídali a vlastně jako takovou za, jako zásadní věc, že jsme si hráli na novináře, kdy, kdy prostě uh, s, uh, jsem jim měl jako takové jako jednoduché cvičení, kdy si měli za dveřmi něco říct a potom to napsat jako do, do nějakého článku, aby to byla neskreslená ta informace a vlastně na tom si uvědomili, jak jako vlastně jako potřebné třeba i to řemeslo toho novináře je, protože zpravidla to nenapsali do těch článků, ty informace, které si vyslechli před pěti minutama správně. Nezvolili správná slova a tak dál. A vlastně jako od tě, A tam jsem pochopil, že si jako částečně uvědomili, jako k čemu, k čemu jako jim je nějaké kritické myšlení a tak dále. A, a ta, asi tam bych viděl nějakou cestu já osobně, po zkušenosti jako s, a ro, rozhovorech s mým bratrem. A vlastně, jako dobře, tak oslý můstek a teďka máme Ukrajinu a dezinformace a tak dále, a, a hodně dospělých lidí, kteří věří prostě bludům ruským, a, ale samozřejmě věří velká část lidí i těm bludům ukrajinským, a tak vlastně a, tam už jako si myslím, že nelze reaktivně postupovat, že je to prostě jako: Toto je prohraná bitva a pojďme se soustředit na ty bitvy jiné. Jako. Takže. Jako nechtěl bych říct, že toto je nástroj boje proti dezinformacím, jako nějaké zvěstování prostě pravdy, to vůbec, jenom bych chtěl vlastně jako říct, že uh, jako nepodceňovat tu výchovu prostě. Jo. No a teďka vlastně uh, z té kniha, Přinesl jsem ji, protože se ucházíme o cenu Magnézia Litera. Vedeme si jako poměrně dobře v tom hlasování. Je to hlasování uh, jako čtenářů. Je Doufám, že tady je aspoň jeden člověk, který ji přečetl, je to kronika prvního roku války a chtěl jsem vás poprosit, kdyby tu byl ten, kdo to přečetl, aby zvážil, že nám dá hlas v ceně Magnesia Litera. Tento výtisk jsem dneska ráno zakoupil na Václavském náměstí v knihkupectví, nechal jsem ho podepsat všemi dostupnými zpravodaji v televizi, kteří dneska byli ráno v práci. To, že tam je pět podpisů, neznamená, že ten zbytek v práci nebyl, ale oni působí v zahraničí. Jo? Uh, autorů je deset, uh, zbytek prostě se mi stěhnout nepodařilo. Potom bych to chtěl věnovat tady někomu z publikátu knihu, tak uh, uvidíme, jak se to vyvrbí nebo vyvine. A uh, ideálně tomu, kdo to nečet, aby třeba dal ten hlas. Tak jenom takové uh, nazvážení a zároveň vlastně je to jako nějaký důkaz té naší uh, práce uh, zahraničních zpravodajů, prostě vypravit se na to místo podívat se, interpretovat to správně, velmi těžká věc a disciplína, podle mě příklad. Jedu já a francouzský novinář prostě na východní ukrajinskou frontu a zatímco francouzský novinář tam vidí jakoby tím, těmi svými očimi, o, těmi, těma svýma očima, pardon, těma, těmi, těma sv, svým zrakem tam zří, zase mi stává jsem tam, zří tam prostě jako něco, francouzským zrakem, tak já tam můžu třeba interpretovat úplně jiné věci, jo? nebo prostě teď jsme se o tom bavili vzadu, prostě polské dálnice. Češi jezdí po té jedné funkční polské dálnici a interpretují si to tak, že v Polsku jsou dobré dálnice. Já po těch dálnicích ostatních jezdím a interpretuji to tak, že tam prostě je jedna, maximálně dvě dobré dálnice vlastně. Takže vlastně jako toto je ta kniha, vypravili jsme se na místo, interpretovali jsme to na základě nějaké, nějaké naší znalosti, zkušenosti, studia, prostě historie a vlastně popsali jsme ten, ten rok první Putinovy války. Diskutabilní název vlastně docela, ale to je možná záměr. Tak jenom prosím o zvážení toho hlasu a už jste chtěl přejít k těm dotazům, což je oslý na to, komu to potom věnovat třeba. Já jsem tu knihu čet, mimochodem a je fakt dobrá, takže můžu doporučit. Děkuji. Je báječné, že jste ji přinesl, protože máme skvělou motivaci pro vás, pro všechny pokládat. Teď můžete své dotazy a případně může vaší odměnou být tato skvělá knížka, která určitě stojí minimálně za prostudování. Takže poprosím kolegy a neváhejte se ozvat, zvednout ruku, Dobrý den, a já bych měl dotaz na oba, ještě bych se vrátil k těm koncesionářským poplatkům. Uh, ta hranice té veřejnoprávní činnosti. Nedávno jsem byl u prarodičů, babička tam měla zaplou, myslím, ČT1, a byla tam nějaký soutěžní pořád obečení. Zajímá mě, jestli tohle je ještě obsah veřejnoprávní činnosti. A z Česká televize se stěžuje, že třeba nemáte tolik financí, ale jestli by třeba nebylo dobré takovýhle pořady nechat těm soukromým subjektům. Děkuji. Ja, děkuji za ten dotaz. Já, jenom, já jsem vlastně jako zahraniční zpravodaj na stupně řízení K1, což jako není žádný stupeň řízení. A nerad bych hrozně mluvil jako za televizi, nerad bych hovořil za vlastně jako, to je podle mě politi, jako ve skrze možná politická věc, jak je definovaná veřejná služba, prostě na základě té definice v zákoně Česká televize postupuje. A zákon prostě tvrdí, že česká televize má být relevantní a má oslovovat prostě diváky v plné šíři. No a prostě je část publika českého, a je to dokonce jako většina, velmi často u toho pořadu, který jste zmiňoval, zmiňoval, která ho prostě sleduje v ten daný čas. A já jsem rád za to, že tam je, peče, peče celá země, že tam je Star Dance, protože víte proč, jaký to má dopad na mou práci, relevance. Prostě když tu televizi sledují lidi, sleduje ten milion prostě lidí Stardance, tak pravděpodobně má předtím zaplé ty zprávy a pravděpodobně potom naladí, já nevím, 168 hodin a vlastně jako nám to přináší prostě relevanci, protože ta televize je nejsledovanější skupinou na tom trhu. A vlastně nám to poskytuje jako české televizi i v těch politických úvahách jako nějakou obranu, protože když politik bude chtít jako tu televizi nějakým způsobem zrušit, ovládnout cokoliv, tak je jednodušší politicky říct, no ale to sleduje 10% obyvatel, tak to je už jedno. Ale když to sleduje 35%, což jsou ty naše jakoby ukazatele, tak to už je jako mnohem horší, protože to je nejsilnější hráč na tom trhu. Takže jako z tohoto, toto je úvaha, nejen mých šéfů, ale vlastně těch, kteří psali současné mediální zákony a zákon o české televizi speciálně. Takže vlastně jako, já vím, třeba nechcete platit za peče celá země, ale jako jestli sledujete zpravodajství, tak to berte tak, že část těch peněz jde prostě, je to takové jako ne PR zpravodajství, ale prostě dodává to relevanci celé té instituci, ve kterou prostě věří 75% obyvatelstva podle našich jako průzkumů. Takže jako tak, tak to já vidím. Já, já vím, že je to možná kontroverzní špatné, ale spíš jako interpretuju ten zákon a ten zákon mi připadne jako logický, ale je jako úplně normální, že, bu, že ho bude chtít nějaká politická reprezentace třeba redefinovat. No. To už je potom navázak se s tím jako naložíte ve volbách a tak dále, že to už není moje, já jsem včelička. Tak děkuji za dotaz. Máme další. Můžu, můžu k tomu jenom něco. A ta redefinice se určitě stane, to je jako nevyhnutelné nějakým způsobem. Pokud se mají ty poplatky jakkoliv hýbat, jakože se budou muset hýbat, tak k té definici bude muset dojít. A to, jestli tam bude pečet celá, ze, celá země nebo Stardance, prostě o tom se teď bude v příštím volebním období úplně stoprocentně jako A v tom to ještě myslím. Myslíš, že to nestihnou? Já myslím, že ne. Já myslím, že reálně spíš příštím, ale jako to no, je... Na ministerstvu kultury je pracovní skupina, která se tím zabývá intenzivně a, a rozhovory a tak dále, já ale já... nechci to komentovat ne, já, já jsem o tom s Baxou několikrát mluvil a nevěřil bych mu moc v tomhle ohledu, ale jako... Uh... S Baxou ministrem školství, ne šéfem ústavního soudu. Ministrem kultury. Uh, šéfem ministrem kultury, pardon. Uh... Já, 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 jenom... Moje neznalost, vím, neomlouvá, ale já sleduju jako zahraniční a polská média, mě vlastně ta česká realita vlastně dopadá až druhotně, pardon. No, jako, jako, myslím si, že de, diskuze o PSL a země a Stardance bude, a nebo fotbalové přenosy, jo, typicky jsou taková věc, jako, proč by tam měla být Liga mistrů a podobné věci, a bude, bude velmi jako krvavá a, a, jsem vlastně strašně zvědavý, jestli se to ta uh, veřejnoprávní televize obhájí, tak jak to říkáš ty, což vlastně do jistý míry dává smysl, zároveň ale pro ty lidi, kteří chtějí těch víc peněz, anebo uh, jinak pro ty lidi, kteří nechtějí ty televize dát víc peněz, je to dobrý argument pro to, no tak tu službu jako osekejte, protože těch peněz máte přece dost, jakoby. Uh, je, je, Ta debata je podle mě jako velmi, velmi zajímavá. Myslím, že i tady bychom na, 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 na tu otázku nešli celou řadu celou názorů, no. Sorry, jenom. Dobrý večer. Uh, já mám k vám, Andreasi, jenom takovou jednu věc. Dneska je to přesně dva roky, kdy k nám do obce Přišlo několik rodin z Ukrajiny. A já se svojí rodinou jsem se o ně začala starat. A bylo to na začátku velmi intenzivní. Bylo to denně. Já jsem úplně popřela svoji práci, svoje podnikání a těm dětem jsem věnovala prostě maximum času. A pak jsem přišla domů večer za plasem události a tam jste byli vy, vy, který jste vlastně vyjeli. A sdíleli jste s námi ten každodenní život, tam tu vyhrocenou situaci, která se tam odehrávala. A já jsem vlastně díky vám měla motivaci těm, těm rodinám opravdu jako intenzivně pomoct. A bylo to strašně těžké, protože já jsem uh, tu emoci žila s nima a pak jsem si ji odžila ještě s vámi při těch událostech. Tak za to vám chci strašně poděkovat, protože to je emoce, která v nás zůstala, by jsme s těmi rodinami v kontaktu a mám to spojeno taky s vámi, s vámi konkrétně a s vašimi kolegy. A vím, slyšela jsem Michala Kubala několikrát o tom vyprávět a vás vlastně postupně všechny zahraniční reportéry, jak jste se tam dostali, tahle informace je celkem známá a jak jste tam působili. Ale můj dotaz je, Stačilo vám odžít si to potom, po tom návratu třeba při nějakých jako individuálních rozhovorech s panem Kubalem, anebo bylo nutné to zpracovat i nějak, nějak s odborníky, protože já jsem třeba viděla na vás konkrétně i na vašich kolegích, a teď si nespomenu, omlouvám se na jednoho vašeho kolegu, na kterým to bylo teda úplně zřejmé, jak den ze dne Vlastně úplně vyhasína při těch reportážích a bylo to vidět na jeho očích. A vlastně jsme se o něj až báli, jestli už není za to, aby pěl domů, protože tam, a já opravdu si teď nespomenu na to jméno, tam bylo na něm opravdu vidět, jak, jak je strašně blízko těm, těm osudům a jak ho se to osobně dotýká tak ten dotaz je takový, jestli bylo třeba vlastně to zpracovat i nějak s odborníky, nebo jestli stačilo to jako v rámci České televize. Děkuji Dobrý večer a děkuji za dotaz, děkuji za vaše slova. Jako opravdu hřejivá slova, děkuji, moc děkuju. A, a vlastně ne, prostě a to byl Václav Černohorský. Ten, co vyhasínal. Protože Václav, a jako já jsem na začátku války a prostě viděl jako ten Kiev panikařit, viděl jsem jako mrtvé ty, ty ruské sabotéry a prostě jak tam jako hanobili jejich těla a tak dál, ale vlastně to bylo takové jako násilné, ale odosobněné. Potom jsem se vrátil, protože jsem prostě potřeboval do Varšavy se přestěhovat a tak dál a byl tam ten Václav na ty jako na ty nejdepresivnější dny, protože ty dny moje na začátku války první, tak byly takové jako depresivní, ale zároveň prostě byli lidi na ulici, kteří říkali: Jo, konečně přišli a jdem na ně, protože si to prostě musíme, to naše, naše národní obrození jako vydobít. A vlastně tehdy nebyla žádná potřeba, jestli se ptal na ten specifický začátek nebo ty další měsíce, které jsem strávil na Ukrajině, to bylo půl roku téměř, tak vlastně tam už potom to bylo takové, nebo na tom začátku to bylo všechno tak rychlé, hrozně se stěhoval jsem se do, do Varšavy a, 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 hektické, pak jsem se vracel na Ukrajinu až po tom, co se Rus, Rusové stáhli od Kyjeva, to znamená někdy jako 5. dubna, něco takového jsem vyjížděl, přejižděl jsem tu hranici a už jsem vlastně jako jel s nějakým mentálním nastavením, a, protože já jsem pokrýval tu Ukrajinu jako ještě předtím, jenže to národ ještě moc nevnímal a všichni mávali rukou vlastně. Tak jako já už jsem byl jako já jsem věděl, jako do čeho se vracím a nepotřeboval jsem žádnou speciální psychickou kůru nebo prostě pomoc, protože už jsem jako byl smířen s tím, že prostě uvidím mrtvé civilisty, vojáky, nějaké prostě věci, které třeba bych nerad, aby viděli třeba moje děti, a tak jako na to jsem se jako nějak naladil a co vím, tak nikdo z těch, kteří vyjeli, nepotřebovali a podle mě je to dáno dobou, kterou tam byli, protože teď se vrátím zase, já jako umím francouzsky, tak jsem přirozeně tak nějak jako tíhnul k těm francouzským reportérům, kteří jako pokrývali to dění na Ukrajině a jejich velmi často vedení rozhodlo, že tam budou třeba pět dní týden, aby se jako z toho nezbáznili, ale to bylo horší, protože oni by přijeli na tu Ukrajinu, viděli dva, tři dny jako intenzivního hnusu a potom jako otřesení se vrátili. A my se tam trávili měsíce, že já jsem byl prostě na, v té válce jako půl roku, ne konsekvenálně, ale prostě jako celkově půl roku a až do parlamentních voleb v Polsku, od té doby jako jsem se více věnoval tomu Polsku. A vlastně tím, jak jsme tam byli dlouho, tak jako byl šok a potom aha, tak to je denodenní a každodenní a vlastně jako taková, jako, taková normální realita, a pak potom měsíci, když jsem odjížděl, tak už jsem byl úplně zvyklý na, na tu realitu té Ukrajiny a přijel jsem jako do Polska a to, a to už zase bylo jako, uh, to bylo jako naopak, to byl zase šok, jo? pak jsem se zvykl a tak na ale už jsem jako nějak věděl, takže ta psychika si jako poradí sama, pokud to má člověk tak nějak jako víceméně srovnané a ví, do čeho jde a proč tam jde. Že kdybych se tam ocitl jako a, řík a kladl si otázku, jako co tu dělám, no, tak to bych se z toho zbláznil. Ale protože jsem věděl, co tam dělám a věděl jsem, do čeho jdu, no tak jsem asi se ta psychika s tím sama vyrovnala. Navíc já jsem takový optimista životní a všechno, já, nechal, já, neříkám, že tam jako bylo moc optimistických chvílek, ale zároveň prostě, když jsme třeba byli, já nevím, s nějakou jednotkou nebo s nějakými jako civilisty, kteří se fakt ocitli, blbé, nezávidění hodné, strašné situaci, tak jako vždycky tam bylo prostor pro nějaký jako úsměch, nějaké prostě obětí nebo něco, vždycky jako něco pozitivního se z toho prostě dá jako vždycky vyvodit a vzít si z toho tu energii a potom to jako střebat, takže snad vám ta odpověď stačila. Další dotaz, ano. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat ještě zpátky k té veřejnoprávnosti. Jestli si ti, kteří v české televizi se zabývají tou relevantností, si všimli toho, že zmizel pořad 333, to už před rokem, a teďka zmizeli Makes, což jsou zřetelně menší nové pořady, kromě jiného také, protože se vysílají po 23. hodině nebo vysílali teda přesně řečeno. Takže to je na to téma ještě ty veřejnoprávnosti. Jo, a já neznám ty pořady, ale jenom protože já nemám možnost ve Varšavě dlouhodobě už jako léta sledovat česká média, protože prostě tam je blokace že jo, geo, geo a, a tak dál, ale Jenom od, o, obecně odpovím, vlastně televizi docházejí peníze. No, vlastně může to být i tím, nemusí to být i tím, mohla tam hrát roli relevance a tak dále, ale obec, obecné konstatování, které asi můžu z mé pozice učinit je, že prostě se nezvyšoval televizní poplatek 15 let, tuším, a když si vezmete, co stálo před 15 lety 130 korun a teď stojí 130 korun, tak uh, to je prostě rozdíl. No. A s tím jako ta instituce hospodaří a je, jako Máme, jako Česká televize, ČT24 je nejsl, jeden z nejsledovanějších zpravodajských kanálů v Evropě, potažmo na světě, protože jako jinde na světě se to trošku jinak jako měří, ale v Evropě máme ten share opravdu vysoký. Jo? BBC nemá takový share v některých letech. A vlastně jako my jsme jako ČT24, když byl poplatek 135 korun v roce plácný, třeba 2005, 6, 7, tak ČT24 nebyla a za ten stejný poplatek, ČT24 je a má několik jako desítek studií a zpravodajů a tak dál, tak vlastně ten obsah té veřejné služby se znásobil, ale ten rozpočet je vlastně stále stejný. Takže uh, možná tam bych hledal klíč toho, že vaše třeba oblíbené pořady byly zrušeny, ale jako opravdu já nejsem člověk, který jako decision maker, já jsem jenom člověk, který tam prostě řadově pracuje, nejsem výjimečný jako ničím, uh, jako vlastně ničím. Včelička. Můžu, můžu, můžu ještě k tomu trochu obonovat. Já bych řekl, že to byly pořady, které dělali malé štáby. Vlastně většina se vysílala ze studia, zejména té u toho pořadu 333, kam si pozvali nějakého literáta a rozebírali jeho tvorbu. Případně občas pánové Lukeš a Šmít vyjeli za nějakým literátem prostě po česku tak tam ten štáb, to byla jedna dodávka, to znamená zvukář, produkční kameraman. To, to se asi neúplně a, a, a celá. <laughs> a posádka celá režijní a tak dá. To, to, jsou jako desetitisíce korun a to, nejde udělat jako jinak. A prostě když ušetříte desetitisíce každý den, tak to jsou potom ve výsledku miliony. A jako já bych zatím, pokud se něco zrušilo v zaběhnutého, fungujícího, tak bych zatím asi, asi hledal, ale nevím, jenom asi bych zatím hledal peníze. Hmm. Děkuju. Máme čas ještě na poslední dva dotazy. Jenom? Čas se nachýlil. Dobrý den, já mám otázku na vás oba. Já jsem se chtěla zeptat, mně se moc líbil ten příměr vyhrábání si toho důlku někde ve středu. Chtěla jsem se vás zeptat, jestli chodíte volit a případně jestli si myslíte, že je to slučitelné se snahou vlastně zůstat nějak středově a vnímat um, ty strany co nejvíc objektivně. No, já nechodím volit. Je to můj osobní postoj, není to obecně sdílený postoj v naší novinářské obci, řekněme. Pro mě osobně, to je přesně tak, jak říkáte, mě osobně si myslím, to umožňuje jako skutečně jako postoj bez emočního vkladu, řekněme. Bez i toho, že se musel dělat nějaké rozhodnutí a, a tak dále. A myslím si, že že mi, že mi to pomáhá mít určitý odstup od, od některých věcí. Ale je to čistě můj můj názor. Zároveň věřím tomu, že spousta jiných novinářů, kteří třeba volí, tak tak s tím problém nemají. Ale ty jsi v Polsku, ty jsi v pohodě. A vím, vím já, já jsem v této debatě vlastně poměrně často, protože o mě se to trochu ví. A, a, zároveň často mi jako i novináři jako oponují nebo lidi, že vlastně uh, tím se zbavují nějakého jako zásadního práva a vlastně jsem neaktivní občané je to všechno jakoby, jakoby, špatně a že právě novinář by měl volit. A, tak moje argumentace je přesně taková, jaká, jaká říkáte. myslím si, že, že, pokud já a fakt jako já a ne, nemluvím za nikoho jiného, chci být jako tak nestraný, jak se snažím být, ne ideálně, ale snažím, že je to vždycky aspirace, nic jako objektivita neexistuje, existuje naše aspirace k objektivitě, tak si myslím, že to je správný. Ale no. a ještě jsem chtěl jenom říct k té, té veřejnoprávnosti. A, a k tomu, co řík, předtím říkal uh, kolega Andreas. Ne Nikolas, Andreas. Aha. Jako nikdo nespochybňuje práci, myslím, uh, zahraničního zpravodajství. Vůbec, vůbec, nikdo. A pokud se bavíme o nějaké redefinici a o tom. Tak já tak... ti dám heslo k mailu. No, ale já vím. Ne, já, jako, jasně, že ti lidi píšou, mě taky lidi píšou. Jako všem nikdo, nikdo píše, ale, ale jako, jako jestli, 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 někde dělá Česká televize tu veřejnoprávní službu fakt jako dobře, tak to jsou. Uh, můžeme se, možná, asi můžu říct, jako celkově zahraničí nebo jako zpravodajství, možná zahraničí, ale rozhodně uh, ti pánové, kteří jsou v zahraničí, se mluvám, že jsem do toho. A dáma v Číně. Bára Šámerová, to můžete zmínit. Není to jenom pánský klub. Můžu jenom odpovědět? Určitě. Já chodím volit. Já chodím volit. Ale normálně za mě to řeší osud. Ve druhém kole prezidentské volby jsem byl v Bakhmutu. V prvním kole prezidentské volby jsem měl poruchu, myslím, na autě nebo něco takového a nedostal jsem se na ambasádu ve Varšavě, takže jsem taky nebyl volit. Uh, v, ve sněmovních volbách jsem volil, ale ta strana se nedostala, nejsou to zelení, ani svobodní, ani to vlastně nevím, tri, Možná neznáte. Trikolora. <laughs> jo a taky ne, a prostě, no, prostě ne. Takže jako za mě to řeší osud, já volím nerelevantní strany, anebo uh, je mi znemožněno osudem prostě volit a zaujmout jako si nějakou, nějakého svého favorita, ale já mám svůj důlek uprostřed, a kdybych to někomu hodil, tak jako uh, u mě to jako nehraje zásadní roli. Jo. Že vlastně já, uh, já prostě, když jsem prostě nespokojen, tak uh, třeba chodím volit a hodím prázdnou, prázdnou hlasovací obálku, protože si říkám, že vlastně jako bych tam měl jít a že to je taky vlastně hlas je to hlas, který já dávám jako k dispozici té většině, která si vybere toho svého oblíbeného a já jenom jako stvrzuji, že respektuji tu vůli té většiny, takže já chodím volit a jako vždycky půjdu volit, když budu jenom moci a nebudu zrovna v bombardovaném městě, což jsem, si mohl naplánovat jinak, ale na Ukrajině se to druhé kolo prezidentské volby dalo odvolit jenom v Kijevě a kdybyste viděla ukrajinskou cestu z té Konstantinivky, kdy jsme bydleli do Kyjeva, tak by vám to možná za to ani nestalo. Já vím, že Češi jezdí na, přes celou Austrálii, volit prostě dva dny na cestě a tak dále, ale jako tam to bylo takové, že tam jsem jako rezignoval na to, na to a, a spíš jsem jako volil tu práci. A vyplatilo se, protože podívejte, co paní říkala tady z očí do očí, no to mě zahřálo. Tak jo, moc děkuji za odpovědi za to, co děláte. Děkuji. Tak máme dotaz? Jo, já bych měla dotaz na čest míra. Vlastně jste odpověděl tak trošku i tím předchozím dotazem. Každopádně jako snažíte se tak nějak těmi svými rozhovory že zaujímat tak neutrální prostor nebo jako postoj, ale přece jen jako nemůžete být úplně jako člověk bez názoru. A mě by jen prostě zajímalo, když se setkáte při tom rozhovoru s někým jako kontroverznějším, nechci tady úplně narážet třeba zrovna na pana Duška, který už takový je hodně omílaný, ale mě samotnou třeba, jak uh, jste měl rozhovor s paní socioložkou Liškovou, uh, kde to možná, nebo možná jen pro mě osobně to tak občas bylo i takový jako, uh, jako zajímavý. Uh, jako ten váš osobní postoj k tomu, jako že když se to prostě třeba i ve vás trošku pere, jak v tu chvíli jako prostě zvládáte jako zachovat třeba ten klid nebo ne, ne jako nerejpnout si v tu chvíli, nebo tak? No, ve mně se to tak, tak asi. Jako, jako ta, ty dva příklady, které jste zvolila, jsou to vlastně strašně dobrý, protože, protože ukazují dvě různé jako vychýlenosti na, v různých jako tématech. Jedna je politická a to je ta Kateřina Lišková, socioložka, která dostala teda mimochodem úplně neuvěřitelný kouř a já taky za ten rozhovor s ní, ale, ale jako mě její názor jakoby neuráží. Já její názor respektuju, protože z mého pohledu, um, a je to mimochodem pozoruhodné, protože ona je uh, socioložka na Historickém ústavu Akademie věd a její názor vlastně podle některých lidí by měl být mnou jakoby konfrontovaný, na rozdíl od jen, a mám k tomu jako x knih a podobné věci, na rozdíl od jiných expertů, který třeba jsou vychylený jako na druhou stranu, řekněme třeba pravicovou, ale ti naopak jako jsou v pořádku. To je jenom, jenom k tomu, k té představě toho, co by měl ten novinář dělat, jo, a jako, co je ta neutralita. Takže uh, já s ním vlastně nemám problém, já s ní jako asi nesouhlasím, nebo ty její názory jsou, uh, nebo pádání možná, na základě nějakého bádání, tak to, co ona jako předkládá, je, je to jako pozoruhodný, nepochybně asi částečně, nějak jako, nevím, asi bych nepoužil z toho pomílený, ale prostě jako zabarvený nějakým jako svým názorem. Já jako nemám potřebu jako opravovat a zrovna u ní mi to fakt jako nevadilo. A Dušek je jako druhý příklad, protože Dušek jako samozřejmě, když tam říkal to s tou jako rakovinou a já mám story, kterou jste možná slyšela v tom rozhovoru, tak uh, ve mně to jako nevyvolává žádnou extra emoci. Ve mně to já jako nemám potřebu mu říct žubu nebo jako, jako cokoliv jo, nebo nějak mu jako oponovat jako výrazně, protože po mně lidi chtěli samozřejmě, já to vlastně chápu v tom tématu, já to chápu, že po mně lidi chtěli, že jsem vlastně měl být daleko aktivnější, měl jsem mu říct vylžete nebo jako tohle není úplně nesmysl nebo tak něco, ale jako podle mě moje role v tom rozhovoru za prvý v tomhle typu rozhovoru, za prvý taková není a za druhý já jako nemám důvod, protože já vlastně jako ho respektu jako někoho, kdo ten názor říká, i když ten názor je vlastně šokující a, a, nepochybně pomílený v mnoha ohledech. Samozřejmě, že spousta lidí s ním souhlasí a jsou nadšený a tak dále a já to všechno jako chápu, ale já si nemyslím, že můj, můj, moje pozice v tu chvíli je jako bojovat a ani to tak jako necítím. Já ten důvod jakoby nemám, jo. ale zároveň, když tam pak je Alena Schillerová a říká věci, které říká, tak to je jako něco úplně jiného, protože ona jako zastává nějaký politický, uh, politický postoj z pozice někoho, kdo ten postoj bude prosazovat a je to veřejná osoba a, a tak dále, a tak dále, a, tak dále. A, a tam podle mě ta role moje naopak je taková, abych jakoby, uh, byl třeba konfrontačnější, byl jakoby ještě kritičtější, ale já vlastně i ji respektuji jako někoho, kdo ten názor má. Já třeba proti ní osobně, ona je docela milá. Jako docela v pohodě, odepisuje na zprávě a tak, je docela fajn. Um, takže jako ona, uh, já ji vlastně jako respektuji jako člověka, respektuji jako člověka s nějakým jako názorem, nemám proti ní nějaký jako negativní emoce, ani jako proti Duškovi a vůbec ne proti té Kateřině Liškový. Um, ale je to, je to jako pozice do které jsem se musel vlastně propracovat těma jako x set rozhovorama, který jsem udělal, kterou bych třeba jako před těma čtyřma nebo pěti lety takhle vůbec neměl. Jako před těma pěti lety, bych se všema třema těm těma lidma stoprocentně jako nějak bojoval. No. Um, s duškem asi nejméně, ale s těma ostatními asi nejvíc. No. A, ale mám pocit, že, mám pocit, že by to vlastně asi nebylo správně. No. Ale na to se asi názory můžou, můžou lišit. Odpověděl jsem? Jo, já myslím, že dostatečně. Děkuji moc. <laughs> děkuji. No, a mě nezbývá... Vidíme, Fakt to upném, jo. Vidím děkuji. ještě tamhle. Tak co, pánové, dáme ještě dotaz? Jak jste na tom časově? Já jsem na tom časově skvěle. Tak ještě dáme dotaz. Mě, já to miluju tady. Ty Ta ruka byla velice zánit. hybitá. Dobý Touha ve, po dotazům. večer, já mám takový rychlý odlehčený dotaz na vás oba, možná pro začínající novináře, protože se mi přihodilo, že jsem od jednoho novináře z české televize nedávno dostal doporučení jít do redakce Arpa, jako začínající studentka novináře. To jsem já. A... A nech po, nepochybně to bylo velké téma na začátku, takže mě, začí, mě, zajímá, jak dlouho tam třeba případně začínající dovináři vydrží, jak dlouho tam musí vydržet, aby se dostali dál, případně jestli nevíte o nějakém jiném způsobu, jak, jak začít. Děkuji. Viktorie, Viktorie, Viktorie. Já jsem měl Dpůchodem, obavy... Já si toho velmi vážím, děkuji, ale začátek debaty mě trošku znepokojil, takže... Tak, tak uh, Viktorie, já jsem měl obavy, že to budu tady muset nějak odstraňovat z online, a vůbec nevěděl, že největší hrozba sedí, a, na kterou jsem si na sebe ušil před, před Instagram, před asi deseti dny, uh, sedí deset metrů ode mě, protože to je na mě svítilo to světlo. Uh, tak, uh, jako... Je to na vás, jak dlouho tam budete. Já tam byl tři měsíce, no. Ale jsou lidi, co tam jsou léta. Já nevím, prostě záleží. A jako teď jsem o tom, včera jsem o tom hovořil, tak jako to zopakuju. A prostě když tu práci berete jako práci a stavíte se k ní prostě nějak jako zodpovědně. tak si myslím, že ti lidi, kteří tam jsou, tak za to jsou odměněni potom. A myslím si, že tak jako funguje celý život. Tak vlastně, a snažím se k tomu tak vždycky přistupovat, tak vlastně. A já bych o vás vůbec neměl strach, vy jste prostě budoucí televizní hvězda. Za prvé jsme spolu měli skvělý rozhovor a za druhé a za druhé jako, ne, jako hlavně z toho nemít strach. Prostě ta média v Česku jsou v nějaké pozici prostě začínat v nich jako podle mě jednoduché rozhodně není. Ale zároveň jako zvládl jsem to já, tak to zvládne každý. A, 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 a vlastně jako nebojte se toho. Prostě uh, velká spousta uh, studentů žurnalistiky na FSV a tak dále mi třeba i psala na Instagramu, prostě, že neví, kde začít a že jsou jako ty platy nízké a, a, jestli to má jako vůbec smysl. A jako jestli to chcete dělat, tak to dělejte. No, tak prostě nezbohatnete na tom. No, tak jako, Platy jsou sice nízké, ale většina médií nabízí jenom neplacené stáže pro, pro novináře. A proto jsem vám doporučoval tu arpu? Blbě placená, pr to prostě můžu ne... říct, je to můj zaměstnavatel a je to tak. A prostě taková je realita médií, to není jako na česku. To je, prostě realita je taková. Ale prostě, jestli vás jako, jestli chcete tu práci dělat, tak já neznám lepší práci na světě. Neznám žádnou jinou, ale neznám ani lepší. Je to. A víte co? Ale. Je to jako s mou uh, snoubenkou. Já nemám jinou snoubenku, ale vím, že ta moje je nejlepší. Takže vlastně jako. Uh, já, je, já, můžu vám to doporučit, ale musíte opravdu. Uh, víte, kdo tam, víte, kdo si myslím, že by neměl jakoby úplně šanci? Ten, kdo by do toho nešel oběma nohama. Že by prostě si nechával vrátka někde. Protože potom ta vrátka využije. Ale jako když fakt do toho půjdete a budete to chtít dělat, tak já se o, o vás vůbec nebojím. Vy jste hvězda. Děkuji. A mám ještě dotaz na čest Míra. Nehledáte náhodou ne někoho do týmu? Na... Je to budoucí hvězda. Um, no, ono, součást mojí práce je, nebo um, to, co se naučíte ve soukromé sféře, je, že váš tým musí být co nejmenší. A ten, kdo má opravdu, kdo opravdu jako funguje na tom poměru cena-výkon, tak jako většinou uspěje a ten, kdo ne, tak většinou neuspěje, tak to, tak to prostě na, u nás je, u vás ne? Más u vás a... taky, ale ten merit je jiný, no tak prostě u vás to jsou peníze, u nás to je jako nějaká relevance. No Může tak o... nejde o peníze, jde o přežití, že jo. Já jsem v pohodě, ale spousta, no to je jedno. Um, to, co jsem ale chtěl říct, a to je podle mě důležité, je, um, Andreas má pravdu v tom, že je potřeba do toho jít naplno, a kdo do toho nechce jít naplno, tak asi bych už v, do, v tuto době uh, to z, jako zvažoval. Ale vy byste se měla připravit na to, že pro ženy to je prostě těžší. Andreas, tu zkušenost jako nemá, ale určitě... Ty ma... Počkej, počkej, a ty jí máš? Já jsem hodně slyšel a hodně zažil u kolegyň. A ty, myslím, taky. Ano, a objektivně jako, to, jako, Objektivně se připravte na to, že to pro vás prostě bude o trochu těžší než pro, pro muže, kteří do toho půjdou taky. Jako ne úplně nutně o moc a jako zase ta doba se taky trochu, trochu, mění, ale ne ve všem jako dobrým, dobrým směrem. Jo. To znamená, že nějaké jako útoky a jako objektivizace a všechny tyhle ty věci jsou prostě denní chleba lidí, kteří jsou na tom obraze. Moje ne, vaše jo. A ten rozdíl je asi jako zjevnej. A tak jako to je jedna z věcí, kterou je fakt jako potřeba trochu jako zvážit. Myslím si, že by to neměl být deal breaker, pokud to chcete dělat. A pokud Andreas říká, že budete hvězda, tak je to úplně v pohodě, jo. Ale je to jedna z těch věcí, se kterou musíte počítat, protože to bude denodenní součástí vaší práce potenciálně. Tak já vás nechci jako strašit. Ale je, je to To Silo, já děkuji za To je dobře. Radu. To je dobře. No. Vy jste z Dubic, děku... jo? Já jsem z Hradce, já. ale ale teďka... Ježíš, to je bolavé možná, téma. Možná mě, možná mě vynesou na ramenou dneska, ale ještě jsem chtěla říct, že nás začíná v redakci v TRP šest holek, takže uvidíme. Ne, Nemějte z toho strach, jako budete to mít těší v tom smyslu, že prostě uh, budete snadnějším cílem prostě t -t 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 jako té kritiky. Nevím, proč to tak je. Já bych se to k ženě nedovolil to, co jako jiní posílají našim uh, kolegyním, ale prostě nějak to tak jako lidi záhadně jako mají nastaveno, že prostě tu ženu jako snadněji urazí. Je, to, je mi to, odporné, ono, ale je to tak. Ale ono to je jako ve všech médiích. v sou, soukromých médiích, moje, kolegyně, když jsme začínali prostorix, tak já jsem dělal rozhovory, vedle mě dělala Leila Chadalíková, která tehdy byla šéfka webu Reflexu a co ta si musela číst o sobě, to bylo úplně nechutné. A to, jako to vůbec nejde o to, že to byla nějaká jako kritika nebo něco. To jsou prostě úplně jako věci, a, a, tak, no. Ale to vy budete v pohodě. Jo, jo, do, do toho naplno a nebojím se ničeho. Děkujem a vzali, moc a vzali dát. vás? Vzali vás? Nebo asi potom s vám? Vzali vás? Nebo? Budete? Budete v České televizi? To no máš jo. šest kolegy, říkala. Jo. Příští týden začínám, takže. No, jo, tak. No, ježiš. Asi, tak. asi, asi od kvůli tomu. Výborně. Super, tak se těším na spolupráci. Tak s těmito pozitivními motivaci k novinářke... a to jste také utnout ty dotazy, jo? Dívejte. A, co, a co tady ještě se dozvíme? Jako je? Já vím, že tě spěch spěchá. Pánové, asi to vzhledem k čase ukončíme. A mě nezbývá, než vám moc poděkovat, že jste přijeli na Univerzitu Pardubice. Moc si toho vážíme a doufáme, že k nám zavítáte někdy příště. Děkujeme. Děkuju, děkujeme. Přeme.